Ahoj. Ahoj Tomasi, slyšíš mě dobře? Já tě slyším výborně. Já tě slyším dokonce i čistě. Tak to je super. Tak, přidáme kluky. Baránka. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Zdravím tě. Taky, taky. Tak a přidáme Lakelyho. Ne, kliknu vedle. Čekej, kde on je? Nezmizel. Záhadné věci se dějí. Ahoj. Ahoj. Čau. Ahoj. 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 Tak, kluci, tohle to je prozatím všechno. Samo sice psal, že pokud bude online, tak ho mám přidat, ale já ho teda online nevidím a cítím, jak chci. Pořád je tady, že je offline. Vaj tam psal, že se mu to dneska hodí, ale jak se dívám, tak online není. Ještě to radši zkontroluju. Ne, Indian taky ne. Ne, ne, ne. Vaj taky ne. Tak nic, no. Já vás vítám na 20. pravidelný Skypeferenci, která je teda první v roce 2014, takže tímhle bych vás chtěl asi přivítat v novém roce a popřát vám všechno nejlepší. Hodně štěstí a zdraví. Já to bych vám ostatně. Napravdě všem. A zároveň Lakely mu hodně štěstí do nové práce. Díky, je to naprosto geniální. Tak to je super. Mimochodem, když na začátek trošičku odbočím, nechali ti tam ten plakát. Já vidíš, já jsem na to zapomněl ještě zeptat. Ježišmarja. Ale vzpomínám si, že dneska jsem na ten plakát koukal a říkal jsem si, co tady dělá stejný plakát, jak mluvil tebe. No. Já jsem trošku ještě stále fascinovaný z toho, co se tam všechno děje. Jasně. Takže je to fakt úžasný. A ty tam jakoby, Baranka možná neví, o co jde, ale jsme byli v Plzni, v tom planetáriu 3D, tak Lakely tam dělá vlastně průvodce, dalo by se to říct. Ona se nazývá edutainer, což je něco mezi průvodcem, učitelem a tím, co vykládá, co ty exponáty umí a snaží se najít cestu mezi tomu vysvětlit to dítětem a vysvětlit to vysokoškolským učitelem. Mm-hmm. A co tam třeba jakoby děláš? My jsme tam byli, takže jakoby tušíme, jo. Co tam všechno je. Tak základní je, že moje sekce rakety, že jo, a kosmonautika, jsem tam asi z kosmonautice nejvzdělanější, takže tam aktuálně plánujeme nějaký změny v kosmonautice, že bychom tam dělali třeba přímý přenosy ze startu, mohli bychom rozšířit nástěnku nějaký nový poznatky, obsáhlejší informace. Pak jako základní moje práce je to, že chodím po tom planetáriu, nebo respektive po té výstavní ploše a lidi, kteří se koukají kolem a neví, jak to používat, což je většina, většina kouká jenom se tam tak jako točí a neví, co to je, tak snažím jako nějak zábavnou formou vysvětlit a my na to přišli sami a takovýhle věci. A pak je tam, že je to 3D planetárium, tak tam občas promítám. Jo, jo, taky děláš takový ty proslovy na začátek, jo? Proslovy a je tam pořád, kdy se komentuje dění na obloze, jakože je tam nějaký udělaná nějaká sekvence, že tam začínáme na Zemi, vysvětlujeme, jak vidíme Zemi, je tam Ariane 5, vysvětlujeme, co Ariane 5. Mm. Nevím, jestli to ty viděl, ty jsi viděl noční, jo, zimní, podzemní Plzeň. Tak podzemní tam... Plzeň, no. A potom byl astronaut, ale ten byl dokonalej teda. Víš, že já ho nemám moc rád, protože byl takový napůl, jako není ten nejděčtější. Nejděčtější je takový kojot, tohle to je takový jakože prostřední věk a pak je tam život, ale jak se to jmenuje. A to je naprosto perfektní. Ale ten astronaut je samozřejmě z 3D hlediska ta největší show, která tam je. Vaji, ahoj. Ahoj, zdravím všechny. Ahoj, ahoj. Zdravíme tě v roce 2014 a přejeme hodně štěstí a hlavně zdraví. Nápodobně všem taktéž. Teď nám tady zrovna, abych tě uvedl do toho, co zrovna řešíme, tak Lakely sehnal práci v plzeňském planetáriu. Hezky. A vlastně stará se tam o kosmonautickou sekci. No tak gratulace obrovská teda. No mám z toho velkou radost, děkuju.
A zrovna nám popisuje, co je jakoby náplní jeho práce. No, což je asi... No. Takže, jestli tomu dobře rozumím, tak ty přenosy z těch startů raket by se asi dělaly na těch obrazovkách, které jsou tam u té raketky, jak si můžeš odpálit, že jo? Tam byly nějaké obrazovky, na kterých běžela montáž Sojuzu v Kuru nebo něco takového, když jsme tam byli. Plus ještě jsem si myslel, že by bylo dobré tam dodat tabulky, aspoň co se na těch obrazovkách děje, protože ono to tam běží jenom jako pozadí, tak já jsem říkal, že by stalo za to využít a dělat tam právě třeba veřejný přenosy ze startu, což by konečně umožnilo, když budu v práci dělat přenos i na Facebook, na Cosmonautics, já bych to jako propojil, aby o to Cosmonautics nepřišel, že jo. Super. Je tak. Mimochodem, jak jsme se bavili, tak jsme nakonec zjistili, že ten lunochod má možnost dát si tam to zpoždění. Takže... Já jsem si všimnul, já jsem si toho tlačítka předtím nevšimnul, no, máš no, problém. No, no, no. Jinak teda myslím si, že jsme tam asi nebyli naposled, to jsme se shodli s klukama, že bychom se tam asi ještě někdy ukázali. Určitě bych vám doporučoval ten film Life, který tam je, ono se připravuje pár ještě nových, to určitě bude taky fajn. Za to opravdu stojí. Mm-hmm. No uvidíme, uvidíme. A já vás potom osobně provedu a navíc, to by... navíc ještě, jo, tak. To by bylo super, protože trošku byla škoda, že si to s náma nemohl projít, no, ale asi to nešlo jinak, ale byli jsme rádi za to, že s náma strávil aspoň ten začátek. Já, jinak to nešlo. Je mi to jasný. Každopádně ale mám takovou zajímavou příhodu hned z prvního dne, kdy jsem jako přišel a oni mi řekli, no tak pojď, provedeme tě po exponátech a představíme tě, co tady je. Tady máš spoustu papíru, dáme jako to z papíru, aby jsem se to naučil. Tak já jsem jako s nima šel a dal mi toho nejzkušenějšího průvodce, aby mi to vyložil. No, tak já jsem provedl toho průvodce a pořádně jsem mu vyložil, co tam opravdu mají, ne, to jsem myslel, že tam mají. Protože žijou nahoře ty rakety a ta kosmonautika a dole žijou ta tektonika a všechno to okolo vesmíru, tak to jsou věci, které se mě opravdu hodně baví, že jo. Oni tam mají jako další zájem, o který se tam mají starat. No. Takže prostě funkce je ve správných rukách. Jo, jo, rozhodně. To není tak drastický, jak jsem si myslel, že to bude. Prostě jsem nastoupil a funguje, je to skvělý. Tak to je super. Trošičku mě mrzí akorát, že nám Antares odstartoval hodinu před začátkem konference. Myslím si, že by bylo docela pěkný mít to naživo, ale hlavně, že start byl úspěšný. To rozumím. Za začátku sice ta raketa malinko uhnula, jak to vlastně se dělo přesně na tom prstenci, jak to bylo vidět. Mm-hmm. Jako je jasný, že to je normální, ale to takový, jako bylo to divný, když to takhle vylítlo a hned se to uhnulo. Mm-hmm. Kousíček. No mě tam hlavně rozhodilo to, jak vypadl obraz. Vypadly kamery tam nejlepší. No. Já jsem si vzpomněl na Soyuz, jak startoval. Nebo ale zajímavý, že... Progres, nebo co to bylo? Kamery vypadly, ale jenom pro ten přenos. Zatímco pokud jste si všimli, jakmile střihli do toho sálu, tak tam běželi úplně normálně. Ano, já si myslím, že tam budou mít nějakou vnitřní linku. Ale teda můžu vám říct, že jak jsem právě psal ten článek o těch poměrně neobvyklých důvodech odkladu startu, tak když jsem si pak asi půl hodiny před startem přečetl, že momentálně má Antares červenou, protože se v blízkosti kosmodromu vyskytují lovci kachen, tak jsem si říkal, tak jestli kvůli tomuhle se odloží start, tak to už bude opravdu tuplovaný. Naštěstí je dali pryč, ale vzpomněl jsem si, že když to už budou taky asi 2 nebo 3 roky, měla startovat nějaká raketa, už nevím jaká, ale start se musel odložit asi o půl hodiny. To byl Ares 1X. Ares 1X to byl, když měl startovat. Tak start se musel asi o půl hodiny odložit, protože do střeleckého prostoru nečekaně vplula nějaká rybářská loď. Tak je hezký. Tak to se spoukala. Ale to se stávalo docela často u raketoplánu. Mhm. Že pobřežní stráž vždycky zachytila nějakého pilota, který se chtěl podívat zblízka na raketoplán na rampě a takže astronauti museli další hodinu sedět navíc na zádech, nebo ležet navíc na zádech a ledviny a tak. Mm-hmm. No jo. Je to takový neobvyklý, no. Jinak kluci, když vás tady mám jakoby blogery,
Nelekněte se, až vlezete do administrace. Já už jsem to psal na fórum, ale přešli jsme na novou verzi systému z 3.6.1 na 3.8 a administrace vypadá trošičku jinak. Má jiný design, ale všechno by mělo být na svých místech, jenom to vypadá trošičku jinak a myslím si, že i líp. Jo, tak nelekněte se. Vopat mi psal, že zrovna dokončoval článek a dal uložit a najednou se mu to všechno změnilo, tak to musel být asi docela překvapený. Tak jenom, abyste s tím pak počítali a věděli. Já tady zvojem mohl rovnou probrat to další pokračování vesmírných osud. Ano, já jsem ještě nestačil odpovědět na zprávu, protože jsem teďka doma nějak málo ten první týden. Jasný. No, ježišmar, tak se na to dívám. Ale tak není to úplně, tam jsou vlastně jenom koukám asi jiné barvy, ne? No, v podstatě jo. A navíc je to takový jakoby uhlazenější, bych řekl. Mm. Celý ten design je takovej... Myslím, že změnili i trošku font písma. Jo, je to takový... Čistší mi to přijde. Přehlednější. Nevím, no. Nevím, že to hodně udělali podle Google+. je tam ta inspirace taková trošku... Mně se to líbí. Docela. No, ale ty vesmírný osudy jste nakousli, to se docela těším, co budete řešit. Já jsem teďka na řadě a mám mít, já jsem si vzal Terešninkovou, je to pro... Jo, Tereškovou, no. No počkej, ty jsi říkal Glena, ne? Glena, no, Glen by měl být první teda. No. No, a já ještě nevím, jak bude velký, dlouhý. Aha. Vůbec to teďka nedokáš odhadnout. Jako, já totiž se přiznám, že jsem přes Vánoce měl docela zmatek, rodinné dostihy a tak, a začal jsem toho Armstronga psát až teďka a mám snad jenom 2-3 odstavce, takže kdyby to třeba mělo být příští týden nebo za 2 týdny, tak to určitě nestíhám. Příští týden určitě ne, protože příští týden máš ještě ty toho Shepherda, ale řešíme týden, který bude vlastně potom, což znamená 21. úterý. Jako u mě to 100% vyjde třeba na 2 díly a ta vyjde taky tak ne, 1-2, ale pravděpodobně asi víc, já teďka fakt nevím. Takže jako čas relativně máš. Jo, super, já se mi strašně ulevil, mám teďka docela formou v práci, tak fakt nestíhám. No, jako my se do toho stěhujeme, takže mám taky dost. No, hodně štěstí, no. To je lepší zapálit. To rozhodně. Vám se blíží pololetí vlastně, že jo? No, přesně tak. Mám ještě takové nějaké projekty, Evropské unie, jsem strašně šťastný, teda. Doufám, ta ironie. A jsou tam brutální termíny, šílené deadline. To tak je, no. Takže prostě lejkli, ty počítej s 21. lednem, jo? Jo, počítám s ním. Na toho Glena. Jo, záleží na tobě, na jak dlouhý to uděláš, klidně, pokud budeš mít potřebu se rozepsat, jak vidíš uvaje, tak prostě není to vůbec žádný problém, že by mi to nějak vadilo, to se rozhodně říct nedá, takže pokud budeš mít chuť psát, tak klidně piš. Chápu, no. Já píšu asi další díly zase, no. Ovšem je teda fakt, že mám pocit, že to lidem už malinko vadí, jako to, jak se vykecávám, protože je pravda, že spousta věcí tam nemá až tak úplně společnou s kosmonautikou, takže zkusím toho Armstronga malinko jako lehounce zkrátit. No, rozkecáváš, to bych ani tak neřekl. Je to prostě styl, který už k tomuhle patří. Já to prostě už beru jako takový životopis, který je potřeba vzít z různých úhlů. A jako nezaznamenal jsem nějak v těch komentářích, že by třeba lidem vadilo, že seš tematicky široký. Jim spíš vadí, že musí čekat další týden. To je nějaký, protože jsi mi vyhrožoval usekáním prstů a tak. No a jenom tak mimochodem, že se ještě vrátím k tomu Glenovi, tak možná můžeš čerpat z tajemství vesmíru. My dneska přišli a je tam článek o Glenovi. Tajemství vesmíru, jo, to bych mohl, no. To je dobrý nápad, děkuju. A jenom tak mimochodem, máte ho už někdo v ruce, to tajemství vesmíru nový? Ne. Že jsi jim tam podařil na titulní stránce úplně brutální zásek. Nepovídej. No, je tam jakože takový ten proužek dole s třema jako kdyby článkama těma dělčíma a je tam, že jo, Glen a to je fotka Komarova. To jim trošku takovéhle. No. To je trošku vedle, no.
A to mají a... jenom na první stránce, nebo i ten článek je špatně? Jenom na té první stránce, ale říkám si jako titulka. A přitom na jejich jako webu je to v pořádku, tam je opravdu podtaglená, ale fyzicky prostě, když to mám v ruce, tak je tam kumalo. No, u časopisu je to docela takový dost blbý. Jo. To tuším opat tam už, co si říkal z minulého čísla, to bylo tuším s tou pochodní. Že tam psali, že hořela nebo něco takového s tou olympijskou. Jo, teď to tady, teď jsem si to právě vyhledal. Z bezpečnostních důvodů hořela jen v otevřeném vesmíru a nikoliv na palubě na Zemi. Tak to se jim asi povedlo, výjimečná situace. Stane se, no, jako nemělo by. Ale tak jako o to víc pak, když vidíš takovýhle časopis, že prostě takováhle chyba se stane, ať už je to s tou pochodní nebo s tím glenem, tak když se pak podíváš na to, co jakoby v uvozovkách vyčítají našim článkům, tak to pak zahřeje u srdce. A když vidíš jakoby, že mě třeba vyčetli, že jsem použil výraz nejoptimálnější. A dokonce dva lidi na sobě nezávisle. No. Že optimální se nedá stupňovat. Tak jsem uznal, jakože ano, mají pravdu a optimální napsal jsem tam. Optimální se nechá úplně normálně stupňovat. Já vím, no, jakože. A tak... No, no, já si myslím, že moc ne. Jako lingvisticky takhle, jako z češtinářského hlediska ano, ale z logického, když je něco optimální, tak je to prostě úplně ideál. Jako... Ale když je víc optimálních věcí, tak jedna z nich je nejoptimálnější. Ne, je to opravdu takový filozofický už. No je, no. Pohled na jazyk, že jo, na ten cit, no. Tak jsem jim napsal, že jako děkuju za postřeh a přepsal jsem to na nejlepší, no. Ale tak v podstatě to taky, já už nevím, Tomasi, tobě taky vyčítali nějakou pitominku malou v nějakým posledním článku, ne? Možný to je. Já si přesně taky nevím, ale vím, že nad tím jsem se fakt už pousmál. Já jsem si říkal, jako tak to už jsme na tom fakt dobře, jo, že když už si lidi jakoby na něco v úzovkách stěžujou, tak že jsou to takovýhle detaily, no. No, i když jsou detaily, které jsou takové, jako mám pocit, že třeba to Apollo 13 se mi drží jak lejno košile, to ještě teďka po vlastně roce a půl jsem zjistil, že tam byl nějaký nový komentář a který zase jako řešil ten spečený termostat a zase to bylo nějak jako jinak, že borec říká, že to tam je špatně popsané, že všechno je špatně a že nechápe, jak jsem nechápe, jak to takhle mohlo být, jako jestli jsem si opravdu prošel zdroje. No, po roce a půl. To je... No po roce a půl, já mám takový jeden, že teď to nedávno někdo nalinkoval totiž. Jestli na Facebooku nebo někde, někdo to nově objevil. Tak zřejmě zase jde další vlna čtenářů. Čekaj, to bych se vlastně mohl podívat. Jsme zaznamenali nějaké navýšení. Jako je to hodně vidět, že určitě to čtení je, protože to by to jinak zmizelo z takových těch rychlých odkazů vpravo. Přitom se to tam, řekněme, drží poměrně dost tučně. Je to pravda. Teď mluvíš o čem? O kritických momentech. No to jo, ale na blogu, co myslíš, jakoby to... Na blogu, jak jsou štítky. Ne, to je něco úplně jiného. Já si právě teďka jsem to zaslechl jen tak na půl ucha, já to vysvětlím, k čemu slouží štítky tam na blogu v té venkovní části. To je kolik znázorněný, čím větší je ten štítek, čím větší má velikost písma, tak tím ve víc příspěvcích je zmíněný. Aha. To nemá souvislost s návštěvností. Já myslel právě, že jo. Ne, právě podívej se třeba na SAI největší a když na to najdeš myší, tak je tam 119 příspěvků, ti to ukáže u kurzoru. Mm-hmm. Jo, nebo Titan 8, fotky 20. To jsou štítky, které přidáváte ke každému článku a
čím víc krát je ten štítek použitej, čili ve víc článkách se vyskytuje, tak tím je tady v tomhle větší. To nemá žádnou souvislost s návštěvností. Dobře. Tak v tom případě jo? Beru zpět. V pohodě. A když právě na ten štítek klikneš, tak se dostaneš na výpis úplně všech článků, který ten štítek obsahují, což je vlastně důvod, proč jsem vám říkal, když píšete seriály, tak abyste vždycky do toho štítku napsali i název toho seriálu, protože pak se dá udělat také krásně výtah celého seriálu a člověk nemusí chodit na tu stránku seriály. To je hezká fotka, to je startu, signal suzečka. Pardon, já jsem tady procházel po ruku. V pohodě. Myslíš to, co tam dával modelář? Jo. Akorát teda nevím, ta otázka, jak tam položil Nemo, to fakt jako netuším, to množství vody, která padne na akustickou bariéru. 2 miliony litrů, ale... To se asi odhadnout nedá. Jako můžeme samozřejmě odhadnout podle toho, jak dlouho je ta voda chrlená, kolik tam může být těch chrličů, ale... Bude to plus minus autobus, no. Bude to víceméně to, co zvládne ten vodojem vedle. To určitě. To je docela... Prostě ten objem toho vodojemu určitě tam celý na ten start padne. Víc určitě ne a otázka je, jestli padne celý. To, co stačí odtéct. I když on podle té fotky zas tak jako velký nevypadá. Jako samozřejmě drobeček to není. Ale... Těžko říct, no. Mimochodem, zase k blogerům. Vymyslel jsem, jak dostat na blog animovaný GIFy. Ano. Aby byly animovaný. Vyrendrujete je jako video a dáte je na YouTube. Víš, co je zajímavé, já ještě v žádném ze svých článků nikdy nepoužil video. Ale to je fakt? To je zajímavý. Já na ně vždycky jenom mezi řeči odkazuju, jenom tak jako přes odkaz. Jo. Asi si nikdy nenarazil na článek, kde by byl kritický nedostatek obrázků, že i to video, že a. tím videem člověk budeme za vděk. Já většinou už řeším to, že nevím, kam všechny ty obrázky dát. To právě jak jsem psal ten poslední článek od Cygnusu, tak jsem si říkal, že bych tam chtěl dát ten Gubarevův animovaný GIF, jak tam ukazoval tu erupci na slunci. Jsem si říkal, no je to takový pěkně animovaný. Jsem si říkal, tak proč bych z toho neudělal nakonec video, že jo? Tak jsem to hodil na YouTube a zároveň si dokážu pak udělat představu, kolik lidí si třeba to video pustí. Jo, to jsme doteďka třeba netušili, jak my jsme věděli, kolikrát je článek zobrazený, to jo, ale třeba ten článek, co vyšel včera, nebo dneska respektive, tak byl přečtený 337krát zatím, a video si pustilo jenom 27 lidí. Což mě třeba trošku překvapilo. Jsem si třeba myslel, že se ty videa pouštějí častěji. Možná je to u některých článků jiný. Každopádně zajímavý, no. Tak co, jaký naťukneme téma? Hodem, tak vám ty indický starty připadají tak jako zvláštní, jako kdyby to bylo v roku 1990, takový to jejich kosmický středisko, oni jak mají ty bílý pláště a ty velký brejle, tak vypášeno tak jako archaický je špatný slovo, ale tak jako zvláštní je strašně. A ona Indie je zvláštní, no. Jenom je zajímavý to vždycky sledovat. Já jsem vždycky fascinovaný skoro víc než raketou tím, co se děje na pozadí. Indové jsou dobrý. Já
jsem vždycky fascinovaný, kolik je tam těch lidí s těma plnovousama. Jo. I v řídícím středisku. Ale je super, že se jim GSLV teďka podařila. Jo, ne. Jak vždycky nadšení potom, když to odstartuje, tak se tam sejdu v tom středisku, sednu k tomu pultíku a nadšení to komentuju, jestli to dneska podařilo. Mluví tou indickou angličtinou skvělou. A je tam fakt zajímavá atmosféra v tom řídícím středisku. Mm-hmm. Jako ty indické angličtině se ještě jakž takž dá rozumět, když se hodně snažíš. Jo, ono se dá rozumět. Ale co je na pokraji srozumitelnosti, tak to je, když vysílá ESA TV, francouzská nebo italská angličtina. No, to italskou, je italskou nevím, ale francouzský se nedá rozumět ani angličtině, ani němčině. To fakt třeba oni řeknou nějaký slovo a já přemýšlím, co tím myslej a pochopím to třeba až z kontextu věty. Pokud je v té větě těch slov víc, tak samozřejmě nemám co z čeho chytit. A je to takový složitější. Ale zlatý Indové v tomhle směru. Ale v podstatě tím, že GSLV odstartovala, tak Indové se zařadili do elitního klubu zemí, který mají kryogenní stupeň. No. To je podle mýho názoru hodně nedoceněný start zatím. Takže ještě fakt, nebo spíš jakou dosáhli účinnost nebo poměr, jo, vůči těm ostatním. Tak to se přiznám, že musím dohledat. Jo, aby vlastně nedosáhli, nebo jenom, že to funguje, ale ve finále, jestli například nějaká jiná kombinace u tradičních agentur třeba nedociluje lepší výsledky. Mhm. Řekněme nějaká běžnější. Například nějaký hydrazínový finální stupeň. Tady není popsaný. Já jsem právě taky zkoušel hledat a taky jsem nebyl úspěšný, teda co se týče parametrů právě toho stupně. Ten motor se jmenuje KVD1. Počkej, o tom přece psali na tom, na Kosmo. To je předělaný ruský motor. Možná RD-0146. Moment, který měl, teď jsem zrovna nedávno na ruský motory narazil. Prakticky jsem se s tím docela rozdržel. Jsem chtěl dělat vlastně ten článek o ruských raketách. Mm-hmm. Tak nakonec jsem celý odpoledne strávil jenom tím, že jsem hledal, co vlastně Rusové mají všechno za motory, jaký mají ty motory parametry. Já se podívám. Ano, 0146 by to mohl být, což je jasně. Což bude ten použitý na Ankaře. Jinak, ono je to sice ruskej, ale vychází z toho, co byl vlastně na Centauru a na Saturnu S4 z NL10. Mm-hmm. Zajímavý, aha, na Ankaře ten motor bude záměrně slabší. Jako ho nějak přiškrtěj? No, místo 10 tun tahu jenom 7,5. To seš na Zakovi, nebo? Ne, ku podivu jsem to vytáhnul z Cosmonautics.cz. Aha.
Mě už začínají opravdu mezi prstama unikat nějaký informace z fóra. Já se musím podívat. Jo, z vlákna v Ankaře. Mhm. Tak v odkazech, v chatu už je odkaz. Jo. Mhm. Ale jestliže vychází z nějakého ruského motoru pro, řekněme, pro tenhle ten třetí stupeň, mm-hmm. tak de facto jiný snad ani oni nemají. A tady skopíruji akorát část z toho Anatoliho Zaka. Ještě teda mají 0,120, ale to je de facto pro energii, to je SSME. No, to je v podstatě v té části, kterou jsem poslal. No. Mm-hmm. Takže RD56 to byl ten použitý pro horní stupeň GSLV. Který je RD? 56. Je to tady v tom textu. Jo, a tady dole. Aha. Mm-hmm. To ani nevím, co je za motor, teda upřímně. No já to právě googlím. Na N1 použitej. N1 blok R. Našel jsem to na astronautics.com. No, fotka není, jasně. Jasně, tady se to i píše, že byl v 90. letech prodaný do Indie na GSLV. Specifický impuls 462 sekund. Hm. To není špatný. First launch 1960 až 77, že by ho testovali ještě někdy jinde než na N1. Tak mohli ho testovat na standu, že jo? Tam je teda divný těch 77. N1 byla stopnutá dřív, jestli si to vybavuju dobře. Jedničku zastavili, já ti to hned řeknu. 73 nebo 74, já teď tam mám taky přesně. Myslím, že 74, ale... 73 byl ještě start, to je vlastně pravda. Poslední start byl 72. 72? Mhm. Já jsem teďka na Wikipedii 23. listopadu 72, poslední start. Jo. Je ten, co dosáhne 20 km, jo? Počkej, já půjdu takhle. Oficiálně byl ukončen v roce 76. Hmm. Tak jsem se netrefil. Takže tím by to i vysvětlovalo jo, těch, ten, 77. Ten... Mm-hmm. Takže oni jakoby ještě po té havárii zkoušeli asi nějaký možnosti. Ale to už bylo asi jenom takový udržování při životě. Nějaká, řekněme, labutí píseň. Tak, no. RD56, no. Dokonce RD57
RD-56 měl mít 7,5 tuny a RD-57 dokonce 40 tun. Udělali prostě spousta dobrých motorů a pak nakonec dneska je de facto za pár korun prodávají. Nebo licencujou. Mě třeba zajímalo taky, z čeho vlastně se měl skládat vůbec ten Rus M. Na Rus. Takže ty měly být prakticky RD 180. A na horním stupni RD 146, myslím. Jo. No tam ještě to mělo být, ještě pod tím měl být jeden vlastně, de facto to byly 4 Zenity do prvního stupně, pak měl být první stupeň, co je dneska, nebo pak měl být další stupeň, co dneska tvoří první stupeň Ankary, a pak měl být vlastně ten třetí stupeň, prakticky ten Kristýko-Vodíkovej. Anatoly Zak to tady píše, že RD 0146 měl být použitej na druhým stupni Rus-M. Na druhý, oni vlastně zase mají... To je otázka, jak to tam měli. Teda. Právě, záleží na tom, jak počítáš jakoby, stupně. Ty stupně, jestli to bereš jako boostery nebo jako nultej stupeň. Ono to vlastně mělo být jinak, ono totiž takhle, Rus M měl být nejenom pro tu novou kosmickou loď, ale pak s tím počítali i na vynášení klasických nákladů. Takže ono bylo víc variant. A nakonec tak přešli na Ankaru. Mimochodem, prošla proměnou česká stránka N1 na Wikipedii, ale má to velice, je to krátký, ale jsou tam zajímavé informace. Na českou Wiki je to, jako, opravdu to dělá někdo, kdo to zřejmě rozuměl. To mě docela zajímalo, kdo to vlastně vůbec, kdo se o to stará, tyhle ty profily, řekněme, i jenom těch posádek a toho, protože to je, řekněme, pořád čerství. Kdo v tom má prsty. Já vím, že psali kdysi, že hodně spousta těch odkazů dělal, nebo spousta těch jednotlivých témat dělal Antonín Vítek. Ano. Ale to už teď logicky dělat nemůže. Přitom ty informace tam pořád jsou a pořád tam přibývají. Koukám, že tady někdo nechal úvodní odstavec, který je vlastně úplně nepřesný. Kaš? A zbytek je zajímavý. Pěkný, no. To je hezky popsaný důvod těch nehod, těch jednotlivých letů. Nelíbil, jen tak na okraji. Fakt pěkně, pěkně popsaný. Takový ticho, jak to všichni čtou.
Kdy má vlastně letět Ankara? No měla by letos. Měla by. Oni měli původně termín už jakoby poslední čtvrtletí roku 2013, ale to jim tak nějak jakoby nenápadně sklouzlo. Je to tak nějak vyšumělo do ztracena. Takže teďka už jakoby čekám informace o tom, že by mohli startovat, já nevím, třeba někdy v létě. Zatím je o tom pořád ticho po pěšině, no. Tak první stupeň už mají otestovaný v Koreji. Mhm. No by to právě v té první verzi měla letět jenom ta lehkotonážní, ta Angara 1, 2. Ale co jsem slyšel, tak snad by chtěli odpálit i A5. Ta byla nějak před půl rokem hotová prý z 60%. Tak jako otázka je, co to znamená v Rusku. Že třeba když jsem se podíval, jak se chystá Delta IV Heavy pro EFT-1, tak ta je taky už relativně ve fázi, kdy už by se mohla dokončovat a ten start má přijít za nějakých 9 měsíců. Jo. No samozřejmě nemůžeme srovnávat Rusko a Ameriku. To vůbec pracovalo o rozpočtu pro NASA? V těch rušení u těch škrtek? Myslím, že snad ještě ne, že teprve jenom Obama vyhlásil... To je rok 2024, no, pro 2024. ISS. Jo, to je to prázdní vyhlášení. No. Ale tak jako... Myslím, že drží. Já si právě říkám, jakože když on už se k tomu zaváže, i když samozřejmě kongres je ten, kdo dává peníze, jo? Tak, no. Pokud on řekne, že jako hezký Obama, hezký, ale my ti ty prachy nedáme. Popřípeď bude na ISS zruší Orion, to by bylo taky hezký. No ale ne, tak vím si to logicky, Tomáš Přibyl to popsal na svým blogu velice přesně. Vím si, že v roce 2018 by měly začít lítat soukromí lodě vozící astronauty a v roce 2020 se ISS zruší po 2 letech. To by bylo rozhodně. By se tak trošku nevyplatilo, ne? Já bych spíš řekl, že tohleto celé mělo jenom jediný účel a to rozjet komerční podnikání v USA. Čím zase samozřejmě USA budou vepředu v tomhletom odvětví. Což se jim asi podařilo hlavně u SpaceX, protože ty už se postavili docela na vlastní nohy a kromě zásobování ISS, teď jsme to viděli, že jo, SES 8 Tycom docela šlapou, no. Tak OSC jsou vlastně taky schopni nabízet i někomu jinému, i když v současné době NASA, případně armáda, jsou asi největší odběratelé. Tak určitě, ale především, nevím, jestli si toho někdo všiml, ta informace poměrně zapadla, ale tím, že má Falcon 9 verze 1.1 v současné době 3 bezproblémové starty v řadě, tak se kvalifikoval pro vynášení armádních družic. No. To už je zajímavý. To už je hodně zajímavý. Ale tam zrovna armáda je taková, že ty vazby jsou tam poměrně hodně silný. To určitě, no. Zatímco tyhle ty, řekněme, komerční starty, tam prostě rozhodují peníze. Chci jiné satelit a nezajímá mě, kdo to bude, ať je to bezpečný, ať je to levný. Hmm. Nebo za rozumný peníze. Hlavně levný. Ale armáda no. Prostě, tamhle je kamarád, a ten potřebuje, nebo kamarádská firma zpřátelená a ta potřebuje zakázku. To by se naopak muselo přestat dařit ule. A tady momentálně, naštěstí teda, na dobrý vlně.
A velice potěšující zpráva byla s Dream Chaserem a předzetí ESA. Psal jsem o tom článek. Jo, jo, já vím. Vyjde a já jsem se tam snažil jakoby najít takový kompromis mezi úplným nadšením a snažil jsem se na konci dát aspoň trošičku reálný pohled, ke kterému mě, přiznám se, inspiroval Tomáš Přibyl na svým blogu, jak tam psal. Tak uvidíme. No, ale jakoby, když se vrátím k tomu základnímu nápadu, tak zní to velice dobře. Zní to velice dobře, protože samozřejmě ta smlouva zavazuje jenom k tomu, že se vypracují nějaké oblasti, ve kterých by si mohly být navzájem nápomocní. Není tam žádná záruka, že třeba na tom poletí nějaký evropský astronaut, nebo že se to skutečně Evropa bude moct nějakým způsobem pronajímat, spolufinancovat. Akorát problém je tím trošičku v penězích. No. Já věřím, že možná si to ale kluci Dream Chaseru hodně uvědomujou, že jako než to úplně zabalit, tak je lepší prostě být té Evropě vstříc. Určitě, já to v tom článku píšu, že oni si moc dobře uvědomili, že jim zvoní hrana a že NASA je dřív nebo později zařízne, tady už se nebavíme o tom, jestli se to stane nebo ne, ale jenom o tom kdy. Protože jako, že by Dream Chaser přežil a vypadl Dragon Rider nebo CST, to tak tomu nevěřím. Ale tak oni si řekli, musíme se zachránit, musíme ten projekt zachránit a rozhodili sítě mezi zájemce a třeba budoucí partnery. No a ESA se evidentně chytila. Jinak ta smlouva byla podepsaná už v září. Další věc je, kde teda by skutečně byla ta infrastruktura pro pilotované lety. Jestli by se jim vyplatilo to udělat v Kourou, případně, že by tam Dream Chaser začal organizovat turistické lety, protože pokud samozřejmě se jim to povede, pokud se ten projekt dotáhne úspěšně do konce, tak nepochybně budou chtít začít dělat kosmickou turistiku. Hmm. Protože budou první a těch lidí, kteří jsou ochotni zaplatit, je poměrně dost. To je vidět na zájemcích o let v Sojuzu. Hmm. V Sojuzu vlastně letí de facto jeden člověk jako turista, zatímco tady jich může letět třeba pět. Hmm. Plus to nemusí být jenom kosmická turistika, ale můžou si to platit třeba i nějaký instituce, řekněme nějaký start, že by tam byla vlastně dva členové posádky plus nějaký náklad nebo spíš nějaká vědecká aparatura. Když se jim vyplatí spoustě těch organizací vypouštět sondážní rakety. Hmm. Vím, že je to cenově jinde, ale že se jim vyplatí řekněme na 5 minut si prohlídnou oblohu v rentgenovém spektru, tak proč si nezaplatit, že se na to budu moct dívat třeba celý týden. Mm-hmm. Oni zase následně ten čas samozřejmě na tom teleskopu, no případně na nějakým takovýmhle dalším přístroji prodají dalším institucím. Že ten let by byl vytížený. Každopádně pokud je vyškrtné NASA, tak je otázka, jestli by, je teda dovolila, jestli by jim dovolila, nebo jak by to tam vůbec bylo s využitím jejich kapacit. No, myslíš Evropě? Myslím Dream Chaseru. No, tam by ty vyjednávací podmínky asi byly o trošku horší, ale kdyby se do toho zapojila Evropa, tak si myslím, že už tam jsou ty páky trošičku jinde, už jenom díky té rodící se spolupráci, že Evropa dodá servisní moduly pro Orion. Chápeš, že Evropa by měla jakoby větší vyjednávací páky na NASA, než třeba SNC. Jasně, než si Jara nevede. Hmm.
Ona je otázka, když vlastně SpaceX počítá s tím, že by si kosmonauty vysílala sama, to znamená, oni si budou muset upravit svoji startovací rampu pro to, aby tam mohli nastupovat kosmonauti, pokud chtějí využít Falcon. Mm-hmm. Zatímco kdo chtěl, vlastně CSTS to chce využít Atlas 5. Mm-hmm. Platí to pořád, jo? No, zatím to tak vypadá. Který tuto infrastrukturu zatím ani nemá. Hmm. To je fakt. Ale pokud vím, tak ULA by ráda se na tom i sama podílela. Na té kvalifikaci a na všech věcech, které jsou kolem toho potřeba. Tam bylo původně jiný to, že Dream Chaser měl startovat taky na Atlasu 5. A už by byly dva projekty, které by využily tuhletu infrastrukturu. Hmm. Že teďka na to bude asi CSTS to sama. Já jsem teda koukal, je docela škoda, že kdyby byl Dream Chaser o malinko lehčí, mm-hmm, že by ho prakticky v kuru mohl vynášet Soyuz. Ale bohužel on má 11 tun a Soyuz v kuru udělá něco přes 8 tun, jestli si to bavuju. Co je ještě pořád bohužel 3 tuny. Stejně říkám si, jestli by se ti vešel pod aerodynamický kryt. On by právě nebyl. Já vím, ale Soyuz, myslím, nemůže letět bez aerodynamického krytu, ne? No, když by vlastně ten... Já vím, že by si tam jak... z toho krytu dal Dream Chaser. Mm-hmm. Ale nejsem si jistý, jestli to Soyuz jakoby konstrukce vůbec umožňuje. Musel by se udělat jiný ten spojovací... adaptér. Prstenec. Hmm. Jedině tak, no. Jako Atlas 5 taky zatím nestartoval bez krytu. To je fakt. Ale tam jde o tu nosnost. Hmm. Je otázka, jestli by nevzrostla nosnost, pokud by se tam použil Soyuz s těma motorama NK-33. Vlastně Soyuz 2. Hmm. Ale ta jsem hledal taky a docela mě překvapilo, že ta nosnost teda nezrostla nějak rapidně, co se týče teda ruského využití. Mm-hmm. To jsou nějaký prostě stovky kilogramů, je to příjemný, ale není to nic přelomového. Nic přelomového. To jsem čekal, že když ty motory teda vymění, že to bude mít větší vliv na nosnost. Mm-hmm. Druhá věc je, že jsem mohl hledat špatně, ale hledal jsem to zrovna dneska dopoledne, protože mě to zajímalo, když se to právě naťuklo s tou ESO, protože samozřejmě pak by to bylo cenově ještě jinde. Druhá věc je, že Soyuz má certifikaci k vynášení lidských posádek. Ano. Ovšem, nejsem si jistý, zase když se vrátím k tomu, tak jestli by se ta certifikace vztahovala i na let bez krytu. Jestli už by se to nepovažovalo jakoby za jinou raketu a nebylo by potřeba ho recertifikovat. Možná, ale pořád ta... Určitě by ta recertifikace byla jednodušší. Je úplně jinde než cena Atlasu 5, než cena případně... Já nevím, na čem by to muselo letět. To by bylo tak pro Ariane 6. To jsem tam psal, no. No tak Ariane 5 je na to zbytečně, řekněme, zbytečně velký, nebo prostě, když má nějaký 20 tun, tak to je zbytečně 9 tun neužitých. Mm-hmm. A cena je určitě taky jiná. Už hleda, že by zkusil Dream Chaser vytáhnout
až na Geo. Jo, že tam bys zase měl problémy s radiací už. Že by ses dostal nad pan Alenovi pásy. Ale strašně se mi, teď jak si naťuknul Geo, tak strašně se mi líbil ten nápad, který teď prosadil Falcon a jak to tam vypočítal Agamemnon, že je vlastně výhodnější vyníst tu družici až na apogeum 90 tisíc kilometrů. Že ten satelit už s tím potom nebude mít tolik práce, že spotřebuje méně paliva. Já jsem tušil, že v tom něco takového možná bude, ale ten Agamemnon to spočet velmi přesně. Já si s číslama teda netykám, já jsem tím známý, já se za to nestydím, ale opravdu tohle bylo moc, moc pěkně popsané. Krok za krokem, jednotlivý varianty, ukázal to dobře, no. No, de facto eliminovali tu nevýhodu, že mají kosmodrom daleko severnějc, než je Kourou. Tak. To pak můžete vyzkoušet v Kerbalu. Já s Kerbalem v poslední době tak bojuju. A co třeba děláš? Nejsem schopen přistát na Moonu. Nejseš? Nejsem prostě. A kvůli čemu jakoby? No, poslední dvě havárie byly díky tomu, že jsem hloupě přistával na odvrácené straně, protože jsem neměl moc paliva. Byla tma, hlásil mi to 2700 metrů a oni tam byly hory, no. A mi potřeba, jak tomu vždycky přidávám 2 kilometry v tom odhadu, jakby odečítám to. A jakmile je to na odvrácené straně, tak to je špatný, protože se nemůžeš řídit stínama. Jo, jo. A nebo přistávat na odvrácené straně, ale vybrat si teda opačně, nebo když je tam zrovna světlo. No, zopakovat... já jsem to řekl špatně, já jsem řekl na neosvětlený straně. Neosvětlený, aha. Ale mně se teďka povedla jedna mise, když jsem to hrál, to taky asi já nevím, minimálně 2 týdny. Jsem přistál na Moonu, udělal jsem vědu, odeslal jsem jí a pořád mi zbývalo v tom landru dost paliva. A jak používám deadly reentry, tak jsem věděl, že se nemůžu vrátit zpátky, protože jsem neměl tepelný štít, aby to nepřežilo. Tak jsem přemýšlel, co udělat dál. A pak jsem si uvědomil, že Moon má vlastně několik různých biomů. Jo, jo. A tak jsem prostě zapálil motor, přeletěl jsem o pár desítek kilometrů dál, přistál jsem v jiným biomu, udělal jsem vědu, odeslal jsem jí. A ještě mi tam zbývalo trošku paliva, tak jsem zase přeletěl do jiného biomu, odeslal jsem a nakonec mi to vydalo jakoby za 3 mise. Různý. Není to náhodou... Cože? Vypadl jsi mi? Haló? Jestli to není slyšně? Vypadáváš mi. Kluci, vy slyšíte ho dobře? Moc ne. Tak no, já budu ticho. A vypadává se na chvilku i ty bugy. I já? Krkalo se to. Aha. Tak a teď si slyšíme dobře? Jo. Tak jo. Dobrý den. No. Akorát, já vás slyším dobře. Tak teď už mi tebe taky. Teď už dobrý. Jo. A ty jsi na něco ptal, viď, Lejkli? Jo, jestli to není ztrátový, když posíláš data jenom přes antény, to jde nějaký 40%, ne? Já vím, ale když to uděláš několikrát, ta stará verze to umožňovala ještě. Jo, ta stará, jo, no. No, když jsi to poslal třeba, nevím, 10krát, tak po každý ti to poslalo míň. Ale ve výsledku to bylo ziskový. No ale necháme Kerbal Kerbalem. Kdyby jsi někdy potřeboval poradit, tak napiš. Nebo Vopatovi možná, ten by ti asi poradil ještě víc než já. Teďka tady čtu překvapivě na novinkách článek o kosmonautice. Docela zajímavý, nevěděl jsem o tom. Tak je fakt, že zrovna křupavý hranolky v kosmu asi moc nepůjdou, to víte asi všichni, co se si někdy zkusili, možná třeba hranolky mikrovlnce a podobně.
Jestli pokud se nedají znova do oleje a vlastně tak jinak připojí nikdy nebudou. Hmm. By to musel mít prostě horký volej místo horký vody. Mít na ISS fritézu. To by bylo úžasný. Když si představí ten horký volej, ty kapičky, jak se vznášejí v atmosféře. Já uvaj. No právě. Ono by tam vlastně nemuselo být možná ani volej, teď oni jsou, se dělají hranolky, které samozřejmě jenom pečete. Do trouby, no. Do trouby. Což by se tam udělat nechalo. Tak dáš je na osvětlenou stranu a... Tam je 200 stupňů. No právě, to je jak v troubě. Necháš je trochu ozářit, aby si viděl. Tam si pořád ještě pod radiačními pásama. Ale na to atmosféru, takže nějaký záření tam je. No tak to určitě nějaký, jo. A nebo by se využil experiment Flex? No. Ne, počkej, ale na Flexu by mohli to opíkat boosty, ne? Špekáčky. Spíš uvnitř. No. Co my víme, tam de facto ten plamen by krásně objal rovnoměrně celý ten bušt. Ano. Pěkně by ho objal. Nenapíšu mi mail, aby to zkusil? Návrh na experiment. Tak. Nebyla náhodou nedávno nějaká soutěž? Byla, no. Tam posílal nějaký ten kluk, myslím, z Kolína nad Rýnem to pivo, no. Já na novinkách jsem nebyl už hodně dlouho. A já tam chodím pro obveselení, víš? Ale ani tenhle článek nesklamal, teda ten poslední odstavec je pěkný. A tak se může lehce stát, že zatímco nám bude Mars vydávat svá tajemství jedno po druhém, způsob, jak ve vesmíru připravit obyčejné hranolky, zůstane nadlouho záhadou. A my jsme ho tady vyřešili. Vyřešili z kejku. Když zrovna mluvíte o tom jídle ve vesmíru, tak pořád probíhá ten experiment, kdy vlastně se v té poušti simuluje marsovská mise jenom těch 100 dní. Respektive teď je nějaká kratší jenom. Mm-hmm. 4. až 19. ledna. Mm-hmm. Mars Desert Research. Tak já to nalinkuju. Mm-hmm. No de facto tam zkoušeli jídlo a nakonec to vyhrál vlastně, co se týče trvanlivých, ta popcorn, protože kukuřice mohla vydržet dost dlouho. A co tam ještě bylo zajímavého? A ještě jedno, jo, a že čokoláda, že vydrží, no. Tak. Mm-hmm. To je trošku sporný, to už jsem taky objevil kolikrát čokoládu, která ne úplně vydržela, taky málem odešla. No taky záleží, jaká to byla čokoláda, v jakých podmínkách byla asi skladovaná. Normálně jsem ji koupil v krámu. Mhm. Když jsem ji pak rozbalil, tak se hejbala. Ačkoliv to měla být blanečná, tak tam bylo hodně bílý. Jinak hlasujete pro jediného českého zástupce v soutěži Vejka pro Zeta? Hlasoval jsem. A můžeš hlasovat každý den? Aha, já si ještě zahlasuju. No zahlasuj. Já se přiznám, že ještě ne. Ne? Jsem to teda ještě ani neviděl právě. Pošlu, hnedka, vydrž chviličku. Ne, jako já jsem viděl tam podcast, ale byl jsem u počítače, kde byl blokli YouTube. Je takhle. Tady. Tak já jsem právě zahlasoval.
A já jsem si to chytře zavřel, než jsem zavřel. No, ale není to špatné, co se týče teda, je fakt, že jsou tam, který mají víc a je tam taky, který mají výrazně méně. No jasně. Myslím, že bychom jí do té top ten mohli nějakým způsobem protlačit, no. Dokonce tam asi, tohle to asi je top ten, nebo není? Ne, je? Tam musíš dát view more a ono ti to bude načítat pak další, víš? Dole. Aha, no, tady už koukám, že má někdo za 7x víc. Hmm. No, 7x ne, ale... No, 705. Jo, má tady taky 990. 990. To musím se hodně hlasovat. Každý den můžete. Tak to mohu sdílet na Kosmonautixu, co? No, 100%, 100%. Já to dám na Facebook dobývání vesmíru tenhle týden. Protože když budu, dávat bonusový, když budu dávat bonusový informace, tak právě, protože jsem dal Rosettu jako největší událost roku 2014, tak když budu dělat bonusové informace, tak tam určitě Terezu zmíním to. Každopádně. Já jsem tě, když se teď vrátím k vesmírným dotazům, nebo respektive nevrátím, ale... Povídej. Já jsem teda koukal na tu sledovanost. Ano. A koukal jsem, vlastně to je pořád, který určitě na seznamu nemohl být promovaný. Nebyl. A přesto se udělal nějaký 10 000 nebo kolik? A já ti řeknu, že poslední vesmírný výzvy mají momentálně 20 000. Úžasný. Ani jeden a ty předtím pořadu... měli 1000. Kolem tisícovky, no. Oni to sice nenasadili na seznam, ale zařadili je do takzvaný timeline, čili do toho proudu videí, který, když si pustíš nějaký video, tak to video skončí a najde ti nějaký jiný. Víš? Mm-hmm. A pokud... A vlastně to už se počítá, jakmile se to spustí. Přesně tak. Nestačí to teda vypnout. Přesně tak. Takže pokud někdo sleduje non-stop proud videí, jedno video skončí a začíná další, tak... Potom tam ta sledovanost může takhle naskákat. A co mě překvapily i ty přednášky Tomáše Přibyla, který taky nabrali docela slušné sledovanosti. Jo, to jo. Na to, že to je řekněme hodinu a půl. Mhm. Že v podstatě neslavné kosmické havárie mají momentálně 32 tisíc a Apollo 5500. Tak u těch kosmických havárií tam to asi bude hodně dan tím, že cizí neštěstí potěší. Tak, tak, tak. A já si myslím, že dokonce jeden čas to bylo i nasazený, když byl ještě starý stream, tak jakoby na homepage, víš? Tak tam, že to asi nabralo nějakou sledovanost taky. Zatím na tebe na streamu nenadávají, že jim, řekněme, zaplácáváš poměrně velkýma videama kapacitu, když tam jsou samý videa 5 minut, maximálně 10, spíš radši míň. No hele, řeknu ti, že když byl právě konec roku, tak jsem nahrál vesmírný dotazy, který měly nějakých 35 minut. Druhý den jsem nahrál dobývání vesmíru, že jo, tak 4 minuty. A hned další den jsem nahrával vesmírný výzvy, který měly 20 minut. Tak jako tam už jsem psal editorci, jakože se velice omlouvám za to, jak jsem plodnej. A ona teda jako říkala, že naprosto v pohodě, že je naopak ráda, že takhle by to mělo vypadat. Takže asi mají velký diskový pole, předpokládám, no. Je fakt, že všechny ty uživatelské videa, které tam předtím měli, tak dali pryč. Hmm.
Tam se určitě nějaká kapacita volná najde. Takže co měl říkat třeba takový YouTube? Právě. Lejkli, hodíš to teda na Facebook? Už to tam teď dávám. Seš zlatý, díky. Já jsem si bohužel překlikal, naplánoval jsem to na zítra na jednu hodinu v noci, což by asi nepojde. Tam jde plánovat takhle, kdy se to zobrazí? Samozřejmě. No, jenom díky tomu funguje Cosmonautics Forum, i když já mám práce, já vždycky naplánuju bá příspěchů přes den a oni přes den vychází. Jo, takhle. Když dáš sad status, tak si tam zobrazí takový tři ikonky dole, fotografie, místo a hodiny. Když na hodiny, tak se tam můžeš nastavit jakýkoliv den a čas. Jo, takhle. Ty jo, tak to je chytrý. Takhle funguje, když nemám čas, no. Takže můžeš dát bonusové informace k dobývání vesmíru klidně hned ten den. Tak, já myslím, že to tak děláš. Ne, já to vždycky právě sepíšu a zveřejním to hned. Na druhou stranu zase můžeš promptně reagovat. Tak to já promptně reaguju vždycky, protože oni mi někdy ty lidi napíšou i s nějakým časovým odstupem. A to je právě trošku problém, co mi na streamu vadí, já už jsem vám to možná říkal, že prostě, jak je tam teďka ten nový systém komentářů, tak dřív to bylo tak, že když k tvýmu videu někdo napsal komentář, tak ti okamžitě přišel mail. A ty ses o tom dověděl. A já jsem se vždycky zakládal na tom, že všem odpovídám na jejich dotazy. V současné době, kdy to jede přes ten Facebook, tak já se o tom nedozvím. Takže já musím ty videa procházet a koukat se, jestli mi někdo nenapsal. Bohužel těch videí je tam už přes 200 a já prostě nemůžu projít všechny. Čili já z každého pořadu, z dobývání vesmíru, z noční oblohy, z vesmírných dotazů a z vesmírných výzev jdu maximálně tak 3-4 díly dozadu, jestli mi tam někdo nenapsal a případně někdy napíšou a já jim odpovídám, ale pokud by mi někdo napsal k videu starému půl roku, rok, nemám šanci na to odpovědět, protože se o tom nedovím. Ta diskuze určitě teda vlastně, já myslím, že jsem se asi možná ptal, že není propojená k tomu profilu dobývání vesmíru na Facebooku. Právě, že diskuze jako taková není. Ale já tam jakoby můžu psát pod účtem dobývání vesmíru, protože jsem pod ním jakoby přihlášený na Facebooku. Ostatně třeba, když nejseš přihlášený na Facebooku, tak ta diskuze se ti vůbec neotevře. Jo, tam budeš mít prázdnou stránku. Zase na druhou stranu, co je trošku pozitivní, je, že jakmile se zavedla tahle ta komunikace přes Facebook, tak obrovským způsobem klesnul počet příspěvků mimo téma. Jo, prostě člověk, jakmile tam má toho svoje jméno, tak se trošičku stydí a nepíše tam ty kraviny jako dřív. Takže já mám mnohem méně práce. Akorát Dugy, i když nejsem přihlášený na Facebooku, tak stejně vidím ty komentáře, takže... Jo, to... Tak to bylo asi jenom tím, že jsem... Protože já jsem to zkoušel právě z nějakého jiného počítače, ne od sebe, protože tam jsem přihlášený trvale. Tak to je možný. Tak to pak jo. Jste tam ještě? Já tady jsem. Jenom se nevypadá. Dílu se bude řadit komentáře, tak už si nečtu. Jenom takový jedno pěkný video. Pošlu. Tohle je... Někdo zkusil co nejvíc nasimulovat
misi LED Curiosity v Kerbalu. Mm-hmm. Pokud budete mít 17,5 minuty, tak se můžete podívat. A že teďka bude 17 minut ticho, jo? Nebude, nebude. Jen tak pro zajímavost, kdybyste se někdy chtěli podívat. Napsal mi to na profil Dobývání vesmíru jeden fanoušek teď. Tak co? Jo, on tam no. Dělal. Cože? Jo, že tam je potom, nejdřív je tam to šlo video, jak z toho přistání nebo z toho, a pak je tam, jak to připravoval. Mm-hmm. Já nedokážu trefit skoro občas ani moon, na tož obdiv. A používáš to plánování, ty? Samozřejmě používám. Nevím, nějak mi to nejde. Tak pro Moon máš jednoduchou radu, jak ho trefit. Ty musíš udělat zrychlovací zážeh ve chvíli, kdy on ti jakoby bude vycházet nad horizont. Jo, díky. To je to, co jsem právě taky nedávno přišel a díky tomu jsem tam doletěl. Tam poslední době trefil. Vždycky jsem ho trefil velice tvrdě. Potom. No. A potom pro, kdybys chtěl letět třeba někam k nějakým planetám, tak když velkou vydržíš, jo, pomocí tadyhle té aplikace, on ti vlastně vypočítá, v jakým úhlu proti sobě mají být planety ve chvíli startu, abys tam doletěl. No výborně, to je to, co jsem tak dlouho hledal. Tak. Díky. Jo, jo, není zač. To velice jednoduchý. A pak, když použiješ vlastně plánování zážehů, tak to budeš mít jednoduchý už. Výborně. No, teďka, že jo, když má člověk ty omezený zdroje o možnosti, jak stavit rakety, jak kariér mod, tak je to navíc ta hra je teďka mnohem lepší, zábavnější. je to lepší, no. Nutí být kreativní. Třeba z takový nemít solární panely a jet jenom na baterky a přestávat někam s tím doletěte. Tak, tak, tak. Máte nějaký téma, který byste chtěli nakousnout třeba? Děkuji, že jsme se o spoustě témat hodně vypovídali na tom mini setkání. To je pravda, no. Co se týkalo toho nabitýho prosince. No, teď jsem právě projížděl dneska takový ty svý osvědčený zdroje a jako nenašel jsem nic, co by mě až tak prostě trklo do očí, nebo prostě co by bylo do očí. Tak třeba Vaj nemá něco? Teď jsem byl trošičku mimo, o čem se mluví? Hledáme téma, o kterém bychom si mohli povídat a nikdo nic nemá. Jenom stran toho setkání v hlavě, je něco nového? Určitě. Založil jsem vlákno na fóru, zatím teda napsalo poměrně málo lidí, kteří by chtěli přijet. Včetně mě. Samozřejmě nepřizval, ale počítej se, já tam ještě napíš. Napiš. Je to v podstatě Vaj, uvažuje o tom Milan Halousek a možná Mirek Pospíšil. Takže uvidíme. Jinak Vaj, bude to asi stejný, jak jsme to dělali vždycky, čili až se přihlásí určitý počet lidí, tak bychom začali třeba diskutovat o termínu. Jo. Aha. A až by byl vybraný termín, tak o ubytování.
což si myslím, že ubytování je asi docela jasný, protože myslím, že atlet se osvědčil, ne? Penzion. Mm-hmm, určitě, tam to bylo naprosto v pohodě, bez problémů. Ale tak ještě v rámci objektivity potom vyzvu všechny, aby se případně vyjádřili k ubytování, pokud někdo nemá nějaký výhrady. Mimochodem s Greenem jsem mluvil, byli jsme tohle pondělí na bráně, zrovna jsme pozorovali. A říkal, že by se srazu rád zúčastnil, akorát, že teda neví, jestli by s náma nocoval, ale že zřejmě jo, ale že má teďka jakoby docela poměrně práci se školou a nestíhá, takže ještě neví, jak na tom bude časově. Teď mě napadá, úplně odbočím jinam, nepsal, co si samo, že ho máš automaticky přihlásit, až bude konference? No, psal, ale online není. Aha, je takhle. No. Jsem se lekl, když jsme na něho zapomněli. No, já jsem to říkal už na začátku, když tady ještě nebyl, že samo to psal a říkal jsem právě, že i tobě se to víc hodí, ale že tady ani jeden zrovna nejste. A zatímco ty jsi přišel, tak samo... Samo je pořád offline. Samo je pořád offline, no. No, ještě jsem si to teď schválně zkontroloval. Jinak teda se setkáním v Jihlavě se počítá zase přibližně někdy v květnu, jako to bylo loni. Viděl bych to tak, půlka května, no. Jinak se musím teda definitivně omluvit z toho, pokud byste plánovali ten výlet na poslední víkend v dubnu. Březen. Teda poslední víkend v březnu, tak tam nebudu moc teda stoprocentně. Tak to zkusíme nějak vykoumat. No, jako nevolížíte se moc na mě, protože... U mě se může stát snadno třeba 14 dní předtím, jo, že tam přijde prostě něco. Jasný. Jo, a abyste to kvůli mě přehazovali a pak bych třeba nemohl, to by mě jako docela mrzelo, kdyby třeba vám by ten termín naopak vyhovoval. Tak jako ono, zatím je to naprosto volný, já se zkusím spojit s Tomášem Přibylem, jestli nemá nějaký termín, který by jemu buď to vyhovoval, nebo naopak nevyhovoval, a už bychom asi mohli začít podnikat nějakou akci, jakoby... Ohledně domluvy, protože ten březen se pomalu blíží, no. Jako já tam upřímně, pokud je to víkend, tak potom dál ani předtím stejně vlastně jako moc volno nemám. Mm-hmm. Dobře, no. O, tak to se pak... Jsem docela i rád, že sraz se dělá až v květnu. Jinak, Vaj, zajímalo by tě něco ohledně srazů? Tak já myslím, že všechno je tak víceméně jasné. Mm-hmm. S Tomášem Přibylem jsem mluvil, chtěl by přijet. To bylo super. A nechtěl by přijet Baranka? Samozřejmě. No, jo, já nevím, jak na to budu zdravotně. Už mám zase, jak je teďkom ta zima, mlhy, a ještě do toho přijde mráz, tak nevím, no, co to udělá se mnou. Říkal jsem si minulý rok, ne, že to jsem nezvládal tu zimu, tak si říkám, paráda, bude za chvilku teplo, ono teda přišlo až někdy v červnu, a to jsem zase nemohl dejchat kvůli tomu, že bylo vedro, ne. Jsem byl rád, že v podstatě přežiju cestu do obchodu, kterou mám 5 minut, že jsem tam šel sice nějakých 15, ale bylo obtížema, tak uvidím, jak budu na tom, no, zdravotně. Pokud bys měl zájem a i zdraví by tě dovolilo, tak určitě bychom tě rádi viděli. Navíc není to zas až tak extra daleko ze Znojma. Není, no. Uvidíš, ale. Uvidíš, každopádně, pokud bys chtěl, tak klidně napiš, jo? Jo, jasný. A kluci, vy, který byste chtěli přijet, tak taky napište do fora, ať máme nějakou rámcovou představu. No. Dobře. Jinak ještě, když je tady Baranka, já jsem koukal na Barankovo blog na iDNESu. Co se týče třeba tý čtenosti, když to porovnám s blogem, řekněme Kosmonautixu, nechtěl by si to tež, řekněme třeba i u nás, aby to vyšlo? Já jsem koukal, že třeba tam je to nějakých 150-200 lidí je zhlédnutí. Jestli teda
teď je to možná víc, já jsem se nedělal teďkon, jo, ale co jsem koukal, tak u těch posledních dílů, když je vždycky nalinkoval, tak tam bylo zhodnotení nějakých 150 až 200. A když se podívám na to, kolik... Co? Že to tak bývá, no. Jo. A když se právě podívám třeba na náš blog, tak tady ty sledovanosti nebo čtenosti jsou větší. Já jsem o tom taky uvažoval, akorát nevím, jestli by to zase ty lidi tak nějak zaujalo, že jo, tohleto. To je právě otázka. Vlastně, už je to ta astronomie, sice, já nevím, teďkon píšu něco o mapách a je tam vlastně něco i o těch mapování z těch kosmických sond. Nebo tak, anebo bychom mohli třeba nalinkovat určitý díly. Já jsem koukal, jestli si to vybavuju dobře, jeden díl bylo, kde přistáli všude Apolla? Ten by měl vyjít teprve. Jo, tak si ho tam si někomu sliboval. Ale byl tam, jako fotka tam byla u toho, myslím, u Apolla 16 nebo 17, 17 myslím, jsem tam dával do jedné mapy. Je tam byl takový volnej fuk, tak jsem to tam ještě jako nalinkoval, že tam bylo místo přistání. Ale to mám taky nachystaný. No tak takovýhle ty... Jo, zajímavý pro to, ale ostatní to je vlastně všechno tak nějak spíš ta astronomie, no. Ale mohli bys to být, ještě řekneme... český jména na tom, jen tak pro zajímavost, ale říkám. Takhle, asi by byly možná z toho nějaký tři díly, řekněme přistání třeba Apoll, pak přistání amerických sond a ruských. To bych mohl to dělat, no. A nebo jestli už ty díly máš třeba připraven, tak bys... Ne, já to mám, jako tady to mám v podstatě tak nějak, jakoby fotograficky, když ono se to tak nějak nedá, že tam je třeba... Že tam máš mapu, já nevím, nějaký oblasti a v tom ti přistály, já nevím, dvě americký sondy nebo tomu jedno Apollo třeba a jedna ruská. Už to máš takovou míchaninu, víš? A nebo určitý oblasti, které byly třeba takhle, to už by bylo jedno. Ale téma by se vlastně dodrželo tímhletím. No, ono by to šlo možná... Byl pro... Určitě. Případně by se třeba nakonec mohlo dát, že pokud vás zajímají další fotky měsíce, tak a nalinkovat tam ten tvůj blog. Aha. Vyšlo, no. To je říkám, ono je to doopravdy spíš astronom, že jo? Tam jediné, co je doopravdy jako čistá kosmologika, to bude ten díl o tom místě těch přistání. A to je tak všechno, asi. Kde je vyloženě teda kosmonautika. A nebo bychom to mohli udělat tak, aby si prostě ten svůj blog tvořil, jak ty uznáš za vhodný, a když by tam byl nějaký díl, který by se tohle týkal, tak by si jenom třeba napsal drugýmu, nebo by si to nalinkoval do toho tématu a napsal, tak je tam prostě teď téma kosmonautický a už bychom si to jenom převzali. By taky šlo, no. No, že by si vlastně mohl dát to, co prostě tebe baví a to, co máš momentálně na focenho. A když by to náhodou prostě se dělo do ranku blogu Cosmonautixu, tak by se to převzalo a když ne, tak by si vlastně si dál publikoval na iDnesu. No, to by šlo. Jo, bylo by to, si myslím, asi v obou straně výhodný, že to by to přitáhlo další čtenáře. Jo, a my bychom zase měli jedno téma takový docela zajímavý, který se tam ještě neobjevilo. To by šlo. Myslím, to zajímavě, no. Jinak, jestli jste si všimli, na Oslu vyšel docela zajímavý článek o počítačích... Z Apolla. Z Apolla.
Uh-huh. Čerlstovají třeba? Jo, jo. Ale je fakt, že mě tam třeba, jedna věcička mě tam třeba zarazila, když tam ten člověk psal o tom, že třetí stupeň Apollo, nebo třetí stupeň Saturnu, pardon, uh-huh. namířili k zemi a spadl do moře, nebo něco v tom smyslu, tak to mě trošku zarazilo. A je to tak, ten, no a přitom prstenec, že odletěl dál ke slunci. No bylo to vidět, že to dělal spíš někdo, kdo se zajímá o počítači, než o kosmonautiku. O té spolehlivosti těch počítačů, která tam byla vyzdvihovaná poměrně dost, když si vezmeme, že de facto první přistání Apollo 11 zmařil právě malým počítač. Ale to nebylo tím počítačem, to bylo spíš programem v době napsání. Bylo, jasně, no. A v podstatě ale architektura toho počítače spíš to jakoby zachránila, že dokázal jakoby ty méně důležité procesy potlačit. Že byl pružnej. No, no, přesně. Jako na ten třetí stupeň jsem si říkal, jestli tam mám reagovat v diskuzi a pak jsem koukal, že tam ještě ho tam někdo tam do něj rýpal jinak, tak jsem říkal, tak to je škoda, že zase ten článek byl docela pěkný a byly tam věci, které jsem nevěděl a věřím, že se teda tím pádem se s tím musel dát docela práci. Tak to jsme uvažovali úplně stejně. A je vidět, že i čtenáři to ocenili, co se týče čtenosti. To je pravda. Čtyři je to docela dobře. Je přes 10 tisíc. To tam bývá jenom u těch lepších. Je fakt, že se tam na jednom místě sešly tři dobrý články, nebo tři jakoby atraktivní články, který to překonali další dva vlastně taky. Ale jinak tam dál to už tak běžně není. Pak teda věčná hádka o evoluci v Americe. 16 tisíc, to je neuvěřitelný. A diskuze 212. To už ani nečtu. Ne, to nemá cenu. Tam se stačí jenom zeptat, tak mě ukažte prostě seriózní vědecký výzkum, ve kterým se nechá udělat oponentura a je vyřešeno celým kreacionismem. Tak, tak, no. To, že to napsal někdo před 2000 lety do nějaké knížky, pro mě není žádný důkaz. Mm-hmm. To znamená, že když já teď něco napíšu do knížky, že za 2000 let to bude pravda. To je fakt. A to jsme teda odbočili. Proč jinam? To když tak si necháme potom na pokoj na atletu. A my si to lejkli můžeme nechat do vlaku. Jo, jo. Tak co? No, po dlouhé době napsal nějaký status na Facebooku a rozjela se pro změnu diskuze o víře. To jsou přesně ty diskuze do vlaku, to je na Facebooku, je to strašně těžký. Akorát, že od této diskuze přichází Dubi, no. Takže bychom mu to nahráli, celou cestu. To je jako nějaký diktafon, jo? Jako minule to za nahrávání stalo, co se to tam i zpátky. To říkali kluci opravdu hodně zajímavé věci. Hmm. To nejhorší, že jsme to probrali tolik, aby jsme se letos neopakovali. Za ten jeden rok toho člověk zase tolik nenaschromáždí. Spíš jako zapamatovat si to, ono za ten rok toho přijde spousta těch informací zajímavých probrání. Je pravda, že asi člověk nezmění moc jakoby pohledy na ty věci, no. Vaj, super to, co jsi napsal k tomu, k té vodě. Jo, jako pozbíral jsem to právě, když jste se četlinkou bavili, tak jsem to tak nějak jako tady přišel dohromady. Ale konkrétně z toho volovců to se mi nepodařilo sehnat, jako kolik se té vody spotřebuje, nebo jak dlouho se ta rampa chladí. Jak dlouho se to zaplavuje, ale tak odhadnout.
Jo, to je dobrý. Takže zase byste přijeli vlakem, jo? Pravděpodobně osvědčilo se to. Jo. Mm-hmm. Why? No, já doufám, že se mi to auto nerozsype do té doby, takže mm-hmm. bych chtěl autem. Dobře, dobře. Zaplať pánbu, že bychom měli dvě auta. Lejkli nebude muset do kufru. Výborně. Já jsem právě chtěl říct, že si vysadu pro jistotu kufr, kdyby náhodou Lejkli zatekl. Tak jo, aspoň když se bude rozhodovat o tom, kdo mají do toho kufru, teda, tak aspoň je jasný, kdo tam bude vždycky. Hmm. Odteď. Ale zas na druhou stranu, i když to bylo třeba jenom to minisetkání v Plzni, minisetkání, tak stejně ta policie v něm měla zase svoji roli. Je to paradox. Jak to? Co se tam stalo? Já jsem na zpáteční cestě asi 40 km před hlavou srazil srnu, víš? Aha. A jsem boural. A všechno v pořádku? Jo, já jsem v pohodě, auto má zničený světlo a rozbitej nárazník, blatník a jehnutá karoserie. Ale... Akorát jsem nějak nepochopil, jak jsi mě říkal, no. Že musel tu srnu myslivec dostřelit. No, musel zkrátit jí trápení, no. To znamená, že ona ležela v příkopu někde, asi, nebo? Asi jo, no. No, mohl si mít srnčí na guláš. Ale jak co ty víš, co má v sobě za parazity, to nemůžeš vědět. Je to přírodní. No, no, ale pak bych zase neměl to, neměl bych pojistku. Od pojišťovny bych k tomu nezavolal policii. To je pravda vlastně. To je skoro lepší v tom případě. To, přesně, jako za to auto dostanu nějakých 18 tisíc teďka. Takže to stačí pokryje celou opravu a ještě mi něco zbyde. To je hezký. No, to je lepší než nějaký srnčí guláš. To si koupíš víc srnčí guláš. Tak, to bych si ho i mohl koupit, no. Ale říkal jsem si opravdu, ať je sraz jakýkoliv, tak vždycky v tom musí být nějaká role policie. To je zajímavý trend. No že jo. Kam asi dospěje? Já si právě už začínám tak trošku bát tady toho srazu, který bude v hlavě. A nedáme ho jako fit, když budeme chodit všude pěšky a na zelenou. To nás možná nezachrání. Pravda. Ty dugy já tak přemýšlím, že možná fakt tak ještě Takže zatím to byla vždycky dopravní policie. Byla to dopravka, no. Pokud to není mravnostní, tak to jde. To jo, no. Ale tak... Ale by to nebyla kriminální policie. A tak tam zase znám dost lidí z natáčení, takže... Shodou okolností tu bouračku mi přišel vyšetřovat policajt, se kterým jsem před měsícem natáčel, jo, takže to bylo takový docela zajímavý. Je fakt, že ty, když jsi vlastně pořád na cestách, to by se to pojištění takhle vyplatí. Jo, tak hele, ono, na tom mým autíčku je levný povinný ručení a tak jsem si k tomu dal střece zvěří a přední sklo. To si udělá dobře. Což je... Stojí to pár set za rok a... Teď se mi to vyplatilo. To by se možná vyplatilo i takovýto právní pojištění. Na blbost? Jak se to dokážu... Ne, dokážu zamazat všechny pokuty. Tak o tom teda přiznám se ani nevím. Jo, to je DAS, ta pojištěvna právní ochrany. Jo. Buď, anebo ještě existují jiné firmy, taky jsem to viděl, když přišel jeden známý, teď on byl vybudovaný, tak se o to začal zajímat. Brzo. A zjistil, že za 3000 ročně, že to je taková ta firma, jak prostě znají všechny ty právní kličky, to znamená, že oni prostě udělají všechno pro to, aby ta pokuta nakonec byla promlčena. Ale zase to by se mi asi nevyplatilo, protože já teda je pravda řídím 2 roky, a zatím jsem nedostal ještě žádnou pokutu. Je fakt, že tam to byla jenom domluva. To byla domluva, no. A tam jsem byl hodně... Pozorovat hvězdy a nedá mi zataženo. No, co jsem si říkal, ty. Když jsme pak přijeli, já jsem se podíval nahoru,
Já jsem si říkal, kdyby se ten policajt v tu chvíli podíval nahoru, tak v lepším případě hledá test na drogy, jestli náhodou nejsem na ničem sjetej, a v horším případě by to bral jako provokaci. Protože jako říct, že jedem pozorovat hvězdy a nad náma mraky. No když nebyl odborník v astronomii, tak si myslel, že třeba existují přístroje, které dokážou krz mraky v pohodě vidět. Je pravda, že o policajtech se říká ledacos, ale... Třeba jsem ležel na rentgenovým teleskopu, že nějaký. Tak možná jako to bral jako, že prostě to bylo originální. Oni těch dýmů musí slyšet spousty, takže to bylo originální a v pohodě. Další dozvědky. Jo. Jo, že mě na oddělení se zase čemu smát. Prejeli polotorová hvězdy, bylo zataženo. Za originalitu. Ach, bože. A já jsem byl normálně tak veklepaný, to byla moje první policejní kontrola. Já jsem mu místo řidičáku dal kartičku zdravotní pojišťovny. Ale nevím, no, za co tomu vděčím. Vždycky, když to pak někomu vykládám a třeba i profesionálním policajtům, tak když to vyprávím, tak všichni se, ještě než to dopovím, tak se zeptají, no a kolik jsi dostal za to? Minimálně 500, ne? A tyhle nebudeš tomu věřit, ale domluva. Tak to není možný. A prej jo? Tomasi, ty jsi to měl za kolik? Za 500 tenkrát tu stopku? Myslím, že jo, za 500. Hmm. To bylo trochu horší, no. No tak hlavně já jsem nebyl, ono asi jinak taky koukej na místního. Jo, když viděli cizí značku, tak se nebáli. Asi jo. Tím zase odrazuješ vaje. Ale tak jako taky už mám pár zkušeností takový s policajtama, že teďka snad nebojím ničeho. Jo? No. Tak fajn. No nic, kluci, vrátíme debatu někam na kosmonautiku, nebo budem končit? Má někdo třeba nějaký téma? Třeba čeká za starty v únoru. Starty v únoru? Nejbližší další starty. Teďka napadlo. Tak se podíváme. V lednu TDRSL bude startovat 23. A předtím ještě bude dlouhý pochod 4B a tam bude družice Gaofen 2. Ta bude pozorovat, ta bude dělat ve vysokém rozlišení snímky Země. Pak Dragon, 11.2. A to už jsme v únoru. Já myslím, že tě zajímají jenom lednový. No já se rád naplánuju, abych věděl, jak to má sledovat. Já jsem vypsal pár lidí, kteří říkali, že je škoda, že už na foru neobnovujeme odpočty. Vrhnu se na to. Díky za připomenutí. No, 5. února Soyuz s Progresem. Ani nemám. Jo. Já jsem na Space Flight Now. Aha. Já koukám na Skyrocket. 20. února, jako takový ty Turksat 4A nebo Amazonas 4A, tak o tom nemluvím, jo? To přeskakuju. Ale z takových těch zajímavějších 20. února Delta 4 se satelitem GPS, no pak je tady ten Falcon zmiňovaný. A 27. února bude japonská H2A vynášet družici GPM. V březnu bude Soyuz vynášet další várku těch telekomunikačních satelitů O3B, jak jsou zaměřený hlavně na ten rozvojový svět, jak nejsou na GEO, ale jenom na MEO. No, potom 25. března je tady Atlas 5 a ten bude vynášet NROL 67. Tak to asi zase zpracuju článek, protože já si nemůžu pomoct, mě ty NROLy strašně bavěj.
psát o nich články, hledání těch informací. Oni nikdo je nepíše, oni docela působí jako zajímavý téma. A on je to taková docela detektivka, třeba když si vezmu ten poslední, co startoval, tak jak se tam z těch drobných informací dalo složit, k čemu bude určený? Já. Že letí na retrográdní dráhu, to stačilo pak srovnat s nějakým předchozím startem, velký aerodynamický kryt, žádný urychlovací bloky, to znamená, družice je velká, ale zároveň lehká, tak to znamená, že má velkou anténu, která moc neváží, takže nakonec to byl radarový průzkum, no. Ty NROly jsou fakt, jakoby mě hodně baví. Jedno z témat, ve kterém jsem se docela našel. No potom taky 25. března by měl startovat Sojuz s posádkou. A tak dále, a tak dále. No. V dubnu Sentinel poletí. No to už jsme docela daleko pak. Je páně, to začátek docela nabitej, ty na starty. No, začátek mimořádně úplně. Květen další Cygnus, červen další Dragon. Ano. A ještě ATV. No, jsem si říkal, že tam bude hodně živo. Takže... A ono budou nějaký odklady určitě, takže... Tomu se asi nevyhneme, zvlášť u těch soukromých firm, který si dávají hodně pozor. Zajímavý letos teda, buď koukám špatně, a nevidím každopádně žádnou sondu mimo prostě nebo za oběžnou dráhu země. Mm-hmm. No, Hayabusa. Dvojka. To bude asi jediná. No, tak to tady nemá, proto. Já jsem to teda, přiznám se, našel jenom na Wiki. Já se určitě budou tě chlubit Japonci. Počkej, 2014. Je to naplánovaný podle výhledu, který je na Wikipedii, jak je vždycky rok v kosmonautice, to vám pošlu, mimochodem super stránka. Tak zatím jsou teda naplánovaný na blíže neurčený den v prosinci. Výborná stránka, proč mě znám? Mimochodem, když tam přepíšeš ten rok na 2013, tak tam budeš mít i kompletní statistiky, právě z toho já jsem dělal to shrnutí roku 2013 na blog. Jo, to je chytrý. Tak je dobrý. Doporučuji, takhle jsou zpracovaný všechny roky, všechny historie, dokonce už nějak od roku 1944, kdy lítali první V2. Jo, tady se na tom fakt dali záležet. To super, díky. Co by stálo za převedení do češtiny? No vlastně, proč to převádět do češtiny? Tohle to skoro je zbytečný. No. Škoda, že některý... Ne, jsou živý, pardon. Je to všechno živý. Jo, úžasný zdroj informací a hlavně na jednom místě. Hm.
z toho jsem právě dělal jak shrnutí roku 2013, tak i výhled do roku 2014. Tak co? Nějaký téma? Já jsem jen koukal na tu Hayabusu, tak opravdu jenom 2.14 a nic konkrétně. No, no. Je to takový... Ale přitom tam musí být nějaký startovací okno, že jo? Pokud letí ke konkrétnímu asteroidu. No, mělo by být, logický a to je. A musí být poměrně dost malý startovací okno. Ale zas na druhou stranu, pokud by to třeba nevyšlo, tak by to naplánovali k nějakému jinému. I když je pravda, že zrovna tenhle má ty specifické vlastnosti. Uvidíme, no. Otázka, jak mají stanovené ty cíle. Jestli to mají taky, když nestihneme tohle okno, tak letíme k jinému. Ale na druhou stranu to by vlastně museli třeba měnit kompletně nastavení té rakety, že jo? Ona by musela třeba vynést na jinou dráhu. No, já si myslím, že těch asteroidů je poměrně dost. A... Mějte hodně asi v rovině ekliptiky. No, já tady píšu v tomhletom příspěvku z 1. ledna 2013. Takže po vědecký stránce by měl být tenhle let hodně cenej. Kdyby se startoval v roce 2015, aby se cíl nechal docáhnout také. To znamená, že možná, že je startovací okno opravdu skoro celý rok 2014. V případě. Nebo respektive přelom. Protože tam počítají s prosincem. Na Wikipedii. Akorát ty jontový motory by asi dostali zásah. No. Tak a 2.18 by měl přiletět asteroidu, 2.20 se vracet. Tak, pobude tam rok a půl, pokud vím. A. Ne, opravdu, se vrací k zemi teprve, 2020. Ne, prosinci 2019 opustí ten asteroid a na zemi se vrátí v prosinci 2020. Aha. Jo, čili ten rok zabere návrat. Znamená, že ten asteroid se prakticky blíží k Zemi. Ona se udělá nějakou odchylku, aby se k nám dostala. Když vlastně letos sice žádný, kromě teda té Hayabusy, sondy neletí, tak vlastně
dvě nám přistanou, nebo jedna ne přistanou, ale usadí se u Marsu. No. Když to všechno klapne. Navíc máš Rosettu, což je v podstatě přistání. Philae, že jo? Potom EFT 1, možná Falcon Heavy, když tomu teda moc nevěřím, že by to stihli ještě letos. Protože je kolem toho nějak až podezřele velký ticho. Jo, že se vůbec nechlubí ničím. Zatímco třeba u Grasshopperu ukazují pomalu každý poskočení. Měl by být Grasshopper 2, už další dobu se mluví o tom, že by měl být každou chvíli nějaký let, ale pořád nic, no. No to samý právě mi to připomíná trošičku tu Angaru, jo. Že když už teda chystají ten start, tak by o tom aspoň měli začít nějak informovat, že se třeba chystají, nebo třeba dát nějaký fotky z montážní haly. Tohle to je raketa, která poprvé poletí. Udělat si takový trošičku PR. U Rusů to trošku chápu, že tohle nedělají, protože oni na to nejsou moc zvyklí. Ale právě u SpaceX, která to docela umí, tak mě právě překvapuje, že to u toho Falconu Heavy nedělá. A to je právě jeden z těch důvodů, proč jsem trošičku opatrnej s tím startem Falconu Heavy. Já tady mám jednu takovou neúplně pěknou zprávu, co se týká ISS a ESI. Mm-hmm, já chce do konce roku 2015 snížit oproti roku 2010 o 30% roční náklady na údržbu. Tak. On je to právě požadavek Francie a Itálie. Psal o tom Tomáš Přibyl na blogu. Já to mimochodem zmiňuju v tom článku, který vyjde za 2 hodiny. Protože to beru jakoby důkaz toho, že úplně ty finance v ESA nejsou ideální, tak to tam právě vztahuju i na Dream Chaser. Je to smutný, no, ale zas na druhou stranu jsou to jenom náklady na provoz. Netýká se to vývoje nového hardwaru a netýká se to vědy. Ty finance zůstanou zachovaný. Je otázka, když se sníží náklady na provoz, aby se neomezila, protože se místo toho budou bude ten provoz prostě řešit nějak jinak. Jasně, no. To je jako jakýkoliv zařízení, u kterého snížíš náklady na provoz, tak zvýšíš jeho poruchovost. Ale zas na druhou stranu, to je docela pěkný, co jsi řekl, ale výdaje na výrobu náhradních dílů zůstávají zachovaný. Takže asi s tím možná počítají. No jo, my za sebou budeme mít 2 hodiny už. To docela uteklo. Otázka, jak se třeba liší náklady pro daný rok, pokud tam letí Evropan a nebo neletí. Myslím, že bude asi stejný, protože ty experimenty jsou v provozu, musíš jim dodávat energii, tam se akorát liší možná, to asi ne, jídlo taky ne. Energie zrovna, jako vy tam moc roj nehraje, tam už ty panely už tam jednou jsou. No právě. Zatím fungujou. Zatím. Já si myslím, že tam nějaký extra rozdíl nebude. Navíc letos se můžeme těšit na to, že, promiň, že tě přerušu, že budou na ISS dva Evropani. Dokonce vlastně Němec a... Samantha Cristoforetti. To je to s těma krátkýma vlasama. Ano. Černovláska. Kdy poletí ta kosmická turistka? Sarah Brightman, no ta by měla letět 2.15. 2.15 až. Já si myslím, že... A vlastně kvůli těm ročním misím. Mm-hmm. A druhý vlastně bude Morgenstern. Nebo Morgenstern. Nevím, jak se to teda vyslovuje v dánštině. To by mohl být šo. Šo, no.
Možná, jo. Jinak koukali jste se na ten poslední díl Krás modrý planety? Jak fotil... Hopkins. Měl... Hopkins. Mhm. Mně se zdá, že dělá lepší fotky než Koichi. Jo. Čekal jsem třeba, že se k tomu vyjádří Indy, od kterého, na jeho hodnocení jsem se docela těšil. Ale asi to nějak nezaznamenal, ale zeptám se ho, až s ním někdy budu mluvit. Právě, když to srovnám třeba s Parmitánem, který opravdu na ten Flickr valil neskutečný množství fotek, takže bylo možné třeba každý týden dělat nový díl, tak jak Koichi, tak Hopkins na ten Twitter dávají fotky, to jo, ale vždycky tak jako, já nevím, jednu, dvě za týden. Což jako úplně ideální množství není, když jeden díl schrouste 20 fotek. Ale nevím, no, třeba se zase rozfotí někdo. Docela se těším na Gersta, že by třeba mohl být naučený podobně jako Parmitano. Jo. By to mohli Němci říct, jako teď tam máme konečně svýho kosmonauta. Tak, tak, tak. Po letech. Po letech, no. V podstatě ta Itálie... Ta už měla skoro monopol. Tam měla, no. Spoli byl nedávno, de facto. Tak, tak, tak. A teďka bude vlastně byl Parmitano a bude Cristoforetti. Když předtím byl Kuipers, Frank Devine. Ale chtěl by to už, aby se taky přihlásil do toho výběru nějaký Čech. To bych chtěl. Zrovna jsem to dneska říkal při promítání planetáru, jestli tam nikdo není a chtěl by se přihlásit. Je už mají možnost. Že od shodou okolností je právě jedna snímka, kde se povídá o tom, jak se nabírají evropské kosmonauti a je tam řečeno, že při poslední náboru ještě Česká republika nebyla členem ESA. Ano. A není tam už ráno, že není už je, ale můžou se přihlásit. Já jsem o tom ale taky... když se dělá nábor, že? Ten by se měl dělat někdy teď, ne? No, asi právě nejsem jistý, jestli 2.14 nebo 2.15. Jo. No, tak to by se dalo dohledat. Srnky u rakety? No. Fotka z dneška. Hezky. To musím taky dát na Facebook. Dával to na Kosmo.cz Agamemnon. Ne, Arrakis, omlouvám se. Nenaskakuje ti husí kůže při pohledu na ty zvířata dugy? Hele, když si představím, co za chviličku půjde z těch tryskových motorů, já jim to přeju. Budeš zveřejňovat tuto, teda ten Skype rozhovor? Budu. Tak bacha na ochránce zvířat. Já ochránce zvířat, no. Tak ochránci zvířat, ať se přijdou podívat na moje auto. Velice rád je přivítám. I když počkej, vlastně ještě budou mít chviličku jenom možnost, protože já ho příští týden dávám do opravny. Možná, že reakce bude velice rychle. O. Ale vidět prostě... No, povídej. Stejně na toho sísla na Baikonuru to nemá. To už je ikonická fotka. A já jsem dokonce viděl nějaké video s ním. Jo. Zrychlený jako timelapse, ale už si nepamatuju, kde to přesně bylo. Ale tam kolem něho chodili lidi a on byl naprosto v pohodě. Znal si ho trošku nahluchoj. Trošku. A to musí být strašný otřesy přece v té zemi. Když si představíš, jak ten kolos tluče těma plamenama vozem. No, ale asi se mu tam líbí, no. Je tam doma.
Třeba si říká, že jedno začne se prostě prostě potřeba představit si svůj bejvák. Jo. To schodí zemětřesení a on si udělá novej, lepší. Já už to mám. Našel jsi něco, nebo? Jo. Je rozpustné. Aha. A navíc, když si člověk vedle, že to je proton, takže to nebude úplně jako nejzdravější, ty spadne z toho. To je fakt, no. To je zajímavé. Hydrazin. Má sisel třetí ucho, nebo tak něco. Když ty látky schoří, tak de facto odpadem je voda a nějaký... To už látky nejsou jedovatý, ne? No, jedovatý. Maximálně, kdyby došlo k explozi nebo k úniku při tankování. Jak ohlodává tu kameru. Ale tak určitě jako zdravé ty výtokové plyny nebudou. Určitě to je jako světky docela solidní. Konec konců Kazachstán s tím měl docela problém, ne? I před těma, i před tou havárií toho protonu. Že snad Rusové jim platí docela velké peníze právě za ty ekologické škody. To je fakt, no. Jestliže za to dostali velké peníze, tak by byly blázni, kdyby říkali, jak je to zdraví. To je taky pravda. Pěkný video. Je to narcista, pořád se koukal do kamery. Jak jsi udělal vlastně noru směrem od? Jo, jo. Zkušenosti. To je, no. V Rusku je možné všechno přeci. Tam dokonce i sisel ví, kam startují rakety. To je právě ta evoluce, která to naučila. A nebo to náhodně tipnul. A zjistil, že to funguje. No. Přežil. Myslím, že kdyby to udělal opačně, to je taky fakt. Že by to nezjistil. A Bajkonurem se neslavíme krásně propečené sislí. Sislí pečínka, jo? To byla spíš sislí spáleninka. No. Podle toho, jak byl blízko. Tak konec konců ty zvířátka vůbec jako jsou zajímavý s těma startama. Třeba ta žába. Jo. Jo. Ta silueta, no. To právě jako, když jsem teďka před chvilinkou hledal informace o tom vlastně, kolik o té vodě, jo, o tom tlumícím systému vodní u Antaresu, tak jsem nacházel miliony odkazů, jak to dopadlo s tou žábou a tak, ale nebyly tam žádné technické informace. Takže systém, žába.
Když tady koukne na takovou jednu drobnou zajímavost, tak se pokouší o nový typ robota, který by vlastně fungoval vně ISS. Mm-hmm. A tady je zajímavý spíš ten způsob, jakým způsobem se bude teda pohybovat. Vlastně bude mít přechycení, jak má Gekon na hladký povrchy. Je takhle, dotkový plošky. Mm-hmm. Takže nebude využívat jako ten japonský, který se vlastně chtěl poutat už Pilana. K stávající madlu. Mm-hmm. Tak je fakt, že tohle toho by nějaký madla zajímat nemuseli. Mm-hmm. To zní dobře. Když jsem vlastně potom viděl... článek, nebo? No je toho dost málo tady zatím, tak bych musel najít, že já to nehledám na webu ESA, ale na novostech kosmonautiky. Mm-hmm. Takže tam jsou nějaký dva odstavce. Tak uvidíme, když k tomu najdu něco víc, tak samozřejmě bych rád. Dobře, dobře, dobře. Tady mají další kritiku Mars One. Že jako se současnou technikou, pokud by chtěli ochránit vlastně ty návštěvníky Marsu před radiací, že by museli zahrabat ty stanice nebo ty moduly tak 4 až 5 metrů pod zem. No, no, to je. To ví. Ale možná budu v rámci dobývání vesmíru dělat rozhovor s jednou Češkou, která byla vybraná do toho, mezi těch 1057 lidí. Mm-hmm. No to bylo ideální. To mohlo být i ten, i článek. Pokud by to klaplo, tak asi jo, no. Zatím řešíme detaily, no. To byl dobrý nápad jí kontaktovat. No ona se ozvala sama, víš? Aha. No, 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 no. Jo. Napsal... Ono vlastně jde o hlasování, že jo, potom. No, ten definitivní princip asi ještě jakoby vyřešený není, protože zatím je ve hře pořád 1057 lidí. Ale už jenom to, že to bylo prostě výběr z 220 tisíc. Už to je slušný. No, tak napsala prostě jako, že je jednou z těch 1057 lidí a pokud byste měli zájem o rozhovor, tak napište, tady je můj mail, tady je moje telefonní číslo. Takže prostě je naservírovaný jak na stříbrným podnose, no. Tak uvidíme. Jako pro ně to dalších, řekněme, průměrně, možná, že to bude ještě víc, že, než 100 tisíc. Tohle to, pokud to bude aktuální téma, že Češka se podívá na Mars. Mm-hmm. Jo, to už je, to je, se ten tolik nabízí. Češka se nevrátila z Marsu. Já jsem dneska rozhovor s jednou paní, která absolutně prostě nechápala, jak někdo může chtít dokázat něco víc než ostatní, nebo vůbec jako obětovat život pro to posouvat hranice. Hmm. Jako... Říkám, nemít rodinu prostě a to, tak bych do toho klidně šel. Neváhal bych ani chvilku. Mně se do toho trošku přepletla přítelkyně. Já jsem to vzdal, ale měl jsem už zaplacený poplatek a byl jsem přihlášený, ale nakonec jsem to jako vzdal. Jsem pak měli zprávy z první ruky. To jo, no. Zpoždění de facto jenom... Několik hodin. No tak chvíl jsem si to při zemi a nahradil jsem to planetárie. No. Tak, to si myslím, že není vůbec. Je to vůbec asi ztráta. Je to progresivnější. Tak, tak. I tak je to v tomto kontextu práce s ním. No. To každopádně. Ještě jednou gratuluju. Já bych vám to přál taky. Kdybyste byli blíž, tak je tam pro vás místo. Já jsem říkal, že oni říkali, tyjo, kluky z Kosmonautixu, to bychom brali hned. No jo, no. Fakt? No jasně. Jestli chtějí, pro mě to je do Plzně kousek. Tak přijď na pohovor. Stačí, jestli stačí mluvit o Apollo anglicky, viď? No, chce to trošku angličtiny, no. To budu muset zamakat. Dokdy tam bude nějaký místo? Hele, bude se otvírat v březnu Techmanie, která má 10 000 metrů čtverečních, je to opravdu obrovský. A bude potřeba nabrat nějakých 40 dalších lidí.
Aha. Takže je tam podmínkou vysokoškolské vzdělání nebo ne? Je tam podmínkou, ale ne všichni ho tam mají. Když napíšeš životopis, který třeba zahrnuje to, že se dlouhodobě zajímáš kosmonautiku, máš nějaké výsledky, mě třeba pomohly články, ale taky mám dostudováno, že jo. Tak jako by ma, a určitě to nějak šlo, já bych se taky přemluvil. A právě taky jenom vyšší. Je fakt, že jakoby státní instituce by to měly uznávat, protože pak by jim to nesedělo v těch evropských statistikách. Jo. Rozhodně to stojí za pokus, ale pokud chceš, tak rozhodně to stojí za pokus. No, Tomasi. To z něj hodně nalomil teda. Jako, do Plzně je to pro mě 2 hodiny cesty, ani ne vlastně. No hodina. To ještě nevadí takhle cestovat. To by mě nevadilo, hlavně spojení mám dobrý, že jo. Tak ono je to stejný, jako kdybych byl někde v Praze a jel hodinu metrem, že jo. Je to tak, no. Ale jako pracovní doba je docela dlouhá, pracují se jako 9, no, 8,5 hodiny, občas 10. Je to od 8 do 5 nebo do 6, takže jako celý den pryč. Ale zase si říkal, že je to třeba jenom 3 dny v týdnu, ne? No, má to být 3 dny v týdnu, 2 dny volno, 3 dny, 2 dny volno, ale dá se to upravit jakkoliv. No. Dá se tam vždycky domluvit. Je to fakt jako, je to tam strašně v pohodě. A já ještě... No, já to mám na té angličtině asi. Já to mám teda trošku z ruky, no. To je u mě mínus velký. Překvapí. U článku to nevadí, no, tam si to dohledám, nebo tam prostě si dopřeložím, ale... Takhle, bohužel. A oni jako přilíží hodně k tomu, že máš člověk nějaký právě zkušenosti už z toho tématu, pracoval s lidma a tak. Vypadá to nádherně, to jako. Tomas, jdi do toho. No, se nalomají teda hodně, upřímně. Je teda fakt, že když jsme si povídali, tak o tom uvažoval i Indy, ale toho teda zlomila angličtina. No, to je právě to, no. Ale já tu angličtinu taky nemám zrovna na nejvyšší úrovni a fakt jako ten rozhovor v angličtině probíhal tím způsobem, že se hodně ptali, takže jako rozumíte anglicky, to asi není problém. A jako člověk... Proč jsou to Češi, tak rozumím anglicky relativně dobře. Jo, no, jsou... Pro mě nejhorší, když spustí Angličan, protože jak i třeba z NASA TV jsem zvyklý, že na americkou angličtinu. A pokud sleduju filmy, tak pokud jsou to americký. Jo, málo kdy se dostanu k britské angličtině, takže ta je pro mě trošku nesrozumitelná, trošku víc. Musíš se naučit přesvědčivě přikyvovat, no. Ale a nebude výhoda ruština? Ale nechce jsme tam měli Rusy a těch tam 13 tím víc a nikdo z nás rusky neumí. No. Sice jsem s ním taky dlouho nemluvil, ale jako prut a z boku ještě přečtu. Ty hele, Tomasi. Tohle vypadá čím dál je tím snadějnějc. Je to písko Německa, viď? Krásná mezírka na trhu. No, a pokud jim německy, tak to je i naprosto ideální. No, to jsem už taky dlouho sice nemluvil, ale jako furt, no, protože samozřejmě dělám práci, kde nemluvím skoro vůbec, jo. Tam jasně. Ty hele, ale dobře, že si to představit, kdybychom měli prostě 2 redaktory v planetáriu. Ty hele, Tomasi, tohle vypadá velice nadějně. No, rozhodně máš o čem přemýšlet, jako vždycky tam můžeš napsat, ale ta nabídka bude platit ještě poměrně dlouho, minimálně třeba 1-2 a potom asi znova, protože se by nabídlo hodně lidí. A pokud jako máš znalosti i mimo kosmonautiku, což ty máš,
Já mám vlastně takhle, můj obor jsou telekomunikace, radiokomunikace původní. No, výborný. Teď hodně výpočetka teda. Jo. To znamená zpracovávání, de facto od původního návrhu veškerých, co se týče, prostě máš nějakou oblast, kterou potřebuješ, dělá se něco třeba papírově a potřebuješ to převést do digitální podoby, jako celý ten proces. Mm-hmm. To znamená od vůbec toho zjistit, co je třeba, až po to finální naprogramování a odladění. Jo. A rozumíš trochu chemii? No. Já taky ne, ale občas tam chrání lidi, kteří rozumí chemii, protože se tam má jakýho představovat, nějaký hranici s vodíkem a teda s tekutým dusíkem a takový věci. A jo, takovýhle ty pokusy, no, to by asi zvládnul. A není potřeba to znát jako všechno do akademického podrobna, i když já bych rád, by to někdo všechno jedno. A je to spíš o to hraní si, no. Mě to lidem jako přiblížit, nějak rozumět dětem třeba, lidem a tak. Takže jako znát to zajímavosti o tom hlavně, že? Jako, vzpomínám si Maně na takový pěkný pokus s vodíkem. Tam asi nikdo nechtěl předvádět. Štěkání takový, jo. No tak to se dělalo vždycky na hodině chemie. Štěknutí vodíku, no. Když ten stránek byl zaražený trošku, nebo respektive nebyl zaražený úplně, ale ty díry od těch nožiček tam vidět byly v té tabuli. Tak vidíš, máš zkušenosti s experimentem. No, ale jenom školní. Já jsem s chemii maturoval, no. Akorát, že jste strašně z ruky. A nebudu u vás otvírat něco, když jste taky krajský ten. Krajský město. Tady se maximálně spekuloval o tom, že se udělá hvězdárna před asi, já nevím, 5 lety, ale nakonec se na to nenašly peníze, takže... Olomouc, jo, to máš taky docela daleko. Taky planetárium velký a science centrum. Vy jste zhruba s tou Olomoucí tak asi na stejno, no? Plzeň. Jo, jo, no, vlastně Jihlava, no. Jo. Schválně si to jenom propočítám, co je dál, protože mě to samotného zajímá. Brno možná, ne? Ještě blíž. Brno je blíž, to určitě. No, tak kdybych to bral po dálnici, tak Plzeň 222. A Olmouc 163, tak Olmouc je blíž, no, ale... Stejně je to daleko. Ale Tomasi, jdi do toho. No, jako minimálně to zkusím. No tak určitě. Pozorně napiš, za to nic nedáš, já se zmíním. Určitě mě to zajímalo, že jo? Jako takováhle práce. To by byla paráda. Jedna vlastně jsem si vyzkoušel kdysi v knihovně, kde jsem vlastně dělal jakoby nějaký, tam to teda tenkrát bylo, co se týče třeba vysvětlování internetu, jo, pro veřejnost, jo, že tenkrát byla internet hrozná novinka, jo, v roce 2000. Jo, ale jako o tomhle tom bych asi taky dokázal nějak mluvit. Pokud teda se ti nezdá ten plat poměrně málo, no, než máš dojíždět. No upřímně, pokud jsou to asi 3 dny v týdnu, nebo teda ne v týdnu, ale jsou to 3 dny a 2 dny, že jo? No. Od 5 do 8, ne, od 8 do 5, teda. Tak, tak. To bylo. No ale k tomu, říkám, k tomu se nechá ještě dělat, když tak něco dalšího, že jo? Ne. Zase ono tady ve Strakonicích, na Strakonice by to třeba byl pěkný plat. I s dojížděním? Asi i s dojížděním. Tady to třeba poměrně s prací dost špatný. O to by nešlo, jo? Tam práci mám a baví mě, jo? Tohle by tě asi bavilo víc, myslím. To by mě bavilo výrazně víc. To věřím. Ty brďo, tak teď jsem teda vyloženě napjatej, tak jak jsem byl napjatej, když mi to Lakely oznámil poprvé u sebe.
Tak budu teď držet palce Tomasovi zase. Nebo se s nima domluvit, co by třeba pro ně bylo výhodný ohledně těch cizích jazyků, jestli má smysl nějak drtit angličtinu výrazně víc, když by se třeba, když by radši využili ty dva další jazyky, jo. Rozhodně bych tam zdůraznil, že ruština a němčina, jakože, že jsou pro tebe důležitější, že umíš líp a oni se určitě hodně budou hodit. Takže to bych tam zdůraznil. Já bych se do obou jazyků musel znovu vpravit jakoby intenzivně, ale zrovna tomu, že už ty jazyky jednou v té hlavě byly a furt tam z nich poměrně hodně zbylo, tak bych se do nich vpravil asi docela rychle. Taky dám. A to by bylo super, kdybychom pracovali spolu. To jo. To byla taková dlouhá cesta vlakem do hlavy. To jo, no. To by aspoň nevyhodili, že to tam všechno jenom prokecáme. No jo, ale dobře si představit, jak by se kolem vás dělali hloučky. Jak by vás poslouchali. No, helejte, já jsem dokonce vyjednával, že by se mohli v Nový Techmánie dělat jako přednášky přímo o kosmonautice. Na zemřední témata, a tam by to bylo docela zajímavé, jako stoupnout si před lidi opravdu jim povídat třeba o české kosmonautice. Druhá věc je, že bychom tam mohli si samozřejmě zvát ty lidi, který známe a ze kterými máme zkušenosti. Že? Super nápad, Tomáš Přibyl, Milan Halousek. Nezapomeň do životopisu zmínit, že znáš Tomáše Přibyla. Oni byli nadšený, že je tady někdo, kdo ho zná, protože ho mají taky rádi hodně. Že se týkáte. No, no, to jsem řekl jen tak jako mimochodem. Ne, to jsem vlastně neřekl. To je takový blbý, to je, když žádá nějakou nějakou protekci. No. Tam by mělo být jakoby hovořit trošku asi ta práce. Tak to určitě, dej tam prostě, že vydáváš články, odkazy, že se prostě tak dlouhodobě věnuješ kosmonautice, nevím, jako referenční osobu, jestli uvedeš mě, že bych ti to, kdyby mě třeba zavolali, tak já bych ti to nějak potvrdil. Což tam by to bylo jasný, že jo, tam jsem tam psaný v redakci. A... Jo, ty to máš jméno vlastně, jo. Ty, ale to by byl dobrý nápad dělat tam takhle přednášky. Teď už víš kudy, viď? Co? No ty už víš, kudy se tam jede. Kudy se jede do... Do Plzně a teď už vlastně i do Techmanie. On se víš, jaký je to v Plzni dělat ty přednášky. No počkej, to jsem nemyslel na sebe teďka. Teď jsem myslel, jakoby Tomáš Přibyl, Milan Halousek a tak, jo. No, my jsme začít probírali možnost, že bychom si mohli zvát právě takové hosty a první, kdo mě napadl, se byl ty, víš. Je, tak to teda děkuju. Mě teda upřímně samozřejmě napad Tomáš Přibyl a Milan Halousek, jo. Hlavně, to je trošku reálnější. Když vemu jeho, jenom kdyby tam zopakoval ty dvě přednášky, co vlastně byly na srazu. Ano. Byly obě tak, hlavně tam o tom Apollo, to byla čistá spadlá brada. To byla paráda, no. No to. Jako to si myslím, že takovýhle spíš přednášky by měly být v Techmanii, jo? Přesně tak. Spíš než jsou... nějaká moje. Ale tak, to je taky, tam by mělo je všechno. Tak umíš být, jako podávat ty informace hravě a jednoduše, což je taky vlastnost, kterou ne tak každý umí. Třeba já. Tak já myslím, že když tuhle práci děláš, tak s tím asi nemůžeš mít problém. No, zrovna v tomhle jako se docela učím. Jo? Je nutný jako změnit ten přístup k lidem, ne jim všechno jako vyložit jako na přednášce, ale jako nechat je, ať se tam hravou formou dojdou, což znamená osekat informace a jít až na dřeň. A to se ti zase může hodit na Facebooku potom. Při zprávě fóra. Že by jsem fórum na Facebooku posunul stále z té vědecké úrovně, jako tam se snažím držet na úroveň jako veřejnou. Tak to zas úplně ne, ale myslím si, že ti to pomůže třeba, protože pokud bude nabírat fanoušky tak, jak nabírá doteď, tak my jsme se o tom bavili, že čím víc lidí nabereš, tak tím širší spektrum fanoušku tam bude. A pokud budeš umět zaujmout i, řekněme, větší lajky, tak to bude jenom plus. Jo, to asi jo. No to taky umění, že jo? Zaujmout lajky tak, aby si odborníky neodradil. Nebo no, věci jsou v tom víc zběhlí. Tak. To je proto strašně těžký třeba vybalancovat ty dobývání vesmíru.
Druhá věc je, že věci, které tobě přijdou jako samozřejmě, říkáš si, mám to tam zmiňovat. A pak, když se bavíš, tam možná, já nevím, kdo, jak jsou třeba zběhlí, teď se dělají tu korekturu potom, jestli tě na to ty věci třeba upozorní. Korekturu jakou myslíš? Ne, korekturu, ale jako ty, co, nebo oni ti jenom schvalují téma. Téma, a pak už... oni mi schválili jenom téma. Dřív to bylo tak, že se musel posílat i text na schválení. Jo, a tam byl právě problém, že občas tam docházelo jakoby k úpravám, který nebyly úplně koherentní s realitou. A tak nakonec mi teda dali volný pole působnosti, možná kvůli tomu, že jsem se trošičku jakoby zaškolil do toho, jakým stylem to chtějí dělat, možná i kvůli tomu, že jsem třeba musel čekat často několik hodin, než se někdo k tomu textu dostal, takže jsem to posílal třeba v 9 večer potom některý díly. Tak, což byl potom zase problém pro stream, protože oni to potřebovali nasadit do systému, tak už asi po nějakým, já nevím, no ani ne roce, myslím, že to bylo méně než rok, tak už jsem měl prostě tu volnost, že jsem mohl stříhat ty videa, kompletně napsat si text sám a oni mi to nekontrolovali. Takže jejich jediná práce je schválit mi téma ze 3 témat, který já v neděli večer vyberu, pošlu jim je na mail, oni mi v pondělí dopoledne napíšou, co by chtěli a já už to potom zpracuju a obstarám celý kompletně sám. Nahraju to na stream, už jsem chtěl říct na YouTube. Nahraju to na stream a jenom jim napíšu mail s odkazem, že jsem právě nahrál další díl. A k tomu jim přidám text pro titulky. Je fakt, že vzhledem k tomu, že ty poměrně hodně komunikuješ s těma lidma na Facebooku, nebo respektive potom v té diskuzi, snažím se, tak by si takovýhle věci pravděpodobně odhalil, že by se tam třeba hodně lidí ptalo, co je tohleto. Mm-hmm. To jo, no. Ale jako poznal jsem třeba, ještě když mi schvalovali ty texty, tak... Samozřejmě byl to člověk, který se v kosmonautice tolik nevyznal. A on mi řekl, zkus tam víc vysvětlit tohle. To třeba divák nepochopí. A já jsem to vysvětlil. On mi řekl, dobrý, nahrál jsem to tam. A divák se zeptal na něco úplně jiného. Takže já jsem poznal, že nikdy nemůžeš vysvětlit úplně všechno, že vždycky budou nějaký bílý místa, na který se ten divák bude moct zeptat. Jo? Že vždycky se najde nějaký v uvozovkách, teď to nemyslím zle, šťoural, který ho napadne nějaká zvídavá otázka, na kterou v tom videu není odpověď. Ale jako celkově vzato, myslím si, že se to dá, no. Teďka sice jakoby návštěvnost dobývání vesmíru lehce poklesla, až se pohybujeme někde kolem těch 50 až 70 tisíc, teďka je teda pravda, že obrovským způsobem zabojoval poslední díl. To je úplně... Je fakt, že ten titulek docela lákal na seznamu. Non plus ultra, to je opravdu něco mimořádného, když se teďka podívám, 178 tisíc. To jsem tady strašně dlouho neměl. A... Opravdu, myslím si, že Rosetta si to zaslouží. Jako. Druhá věc je, že možná, že se spousta lidí teď nekouká na televizi, protože ten prosinec samozřejmě byl, co se týče třeba televizních programů, docela nabitej, že jo? Protože samozřejmě nejvíc prodeje reklamy a ten leden je dost jalovej. Teda. Asi tak, no. Takže spousta lidí možná kouká na stream, který vlastně jede furt. Tam nejsou teda ty sezónní výkyvy. Jsem koukal i další pořady, že mají poměrně dost. Docela. Je tak, navíc se stream teď rozjel další nový pořady, které vypadají podle mýho názoru, myslím si, že i docela dobře. A snaží se hlavně cílit jakoby na pokud možno co největší spektrum fanoušků. Já jsem rád, že se vrátili, jak se jmenuje o té české historii? Ježiši Kriste. Ano, Národ sobě. No, Národ sobě, Jiří Rák. Mm-hmm. Co nám ve škole neřekli? Národ sobě, ano. Národ sobě se to jmenuje, ne Aneb. Je to Aneb, co nám ve škole neřekli. Ne. A jmenuje se to Národ sobě.
zmizelá Šumava byla třeba moc pěkná. Sledoval jsi to? Ne. Pošlu ti odkaz. Jako, já vím, že to tam je, tenhle ten pořad. Já zase ještě sleduju trošku potom jiný, že to je zase, co se týče třeba muziky, kterou dělám, takže... Hudební masakry? No, tak to je opravdu neskutečný pořad. Konečně to někdo řekl prostě tak, jak to je. To, co se vždycky žuškalo, ale to jsme teda odbočili, no. To jsme odbočili. Tak co, kluci, měli byste nějaký téma? Máme za sebou 2,5 hodiny. Já se zeptám, Vaje, jenom, jak ty teď dával ten program Apollo, tu fotku Apolla. Jseš tam ještě, Vaje? Jsem. Tady píšeš, že ta barevná úprava lodi exponované části byly natřeny bílým nátěrem. Předtím to bylo stříbrný z toho důvodu, že ta loď vlastně furt částečně rotovala, nebo proč to najednou musí bílý? Že se opejkala a vlastně na tom Skylabu byla hodně dlouhou dobu přivrácená ke slunci vlastně, díky tomu teleskopu, co tam bylo na Skylabu. Jo, protože on vlastně... musel být orientovaný. Byl orientovaný na slunce, aha. No, moc pěkná fotka, mimochodem krásně jsou tam vidět ty opálené místa z těch korekčních trysek. No, jenom tak mimochodem, ten zdroj, odkud jsem to bral, je strašně zajímavá stránka na Facebooku, dělá to nějaký maník, co to dělá na kšet tyhle ty fotky, že to jako kdyby kompiluje a pročišťuje digitálně. Mm-hmm. Stojí za to se tam upřednitnout. Tam no a já dávám okamžitě, to se mi líbí. Tak tohle vypadá pěkně. Je. Tak tuhle fotku jsem hledal strašně dlouho. Kterou? Pošlu. Myslíš ten NBL. Aha, tak to, ten bazén. Mhm. Jo. To je paráda prostě. Jsou poklady. To zrával Vajna na fórum, to dám asi na Facebook taky. S tím popisem, jestli dovolí. To je nádhera prostě. Dík moc, hele. Okamžitě jsem se tam přidal. Super stránka. Hlavně je to veřejně přístupný, protože já nemám účet na Facebooku, takže se na to dostanu i tak. Mm-hmm. Fakt krásný. Tak co, kluci, máme ještě nějaký téma? No, tak pokud ne, tak já vám všem poděkuju za to, že jste se zúčastnili jubilejní 20. Skypeference. Jak už bývá poslední dobou pravidlem, tak nás tady bylo docela málo, ale já si myslím, že to zase není takovej problém, že aspoň je to takový komornější a že si pokecáme aspoň, že tady se dostane na všechny. Kdybys chtěl příště, aby tady bylo víc lidí, stačí právě předtím na Facebook, že jo? Já vím, no, ale zase těch 15 lidí, jak jsme měli tenkrát, to už taky není ideální. Ne. Já si myslím, že takovýhle ten komorní počet je docela dobrý. Škoda, že tady nebyli Indy nebo Samo, ale tak
pro ty to bude zveřejněný jako záznam. Tak jo, tak ještě jednou díky a další Skype France úterý. Chceš to nechat na ty čtvrtky? Zatím to asi necháme na čtvrtek, no. 6.2. Protože já mám ty úterky teďka zase obsazený. Nevím teda zase na jak dlouho. Uvidíme prostě, no. Tak jo, každopádně díky všem. Mějte se hezky a ať ten rok 2014 načnete pěkně. Mějte se hezky. Čau, jo, chlapi. Tomáš, hodně štěstí. Ahoj. Ahoj. Jo, myslím, bych se potom musíš však s tobou nějak spojit, jak Lukáši. Jo. Jo, jak tam teda, co by bylo dobrý, jak se tam jakoby s ním domluvit. Povídáme, dobře. A tom asi moc držím palce. Jo, díky moc. Tak jo, měj se hezky. Ahoj. Ahoj. Čau, čau. Čau.